Dobrý den, večer, poledne, nebo cokoliv právě prožíváte, vážení diváci, vítejte u dalšího Proti větru. Než začneme, tak vás ještě upozorním na to, že Proti větru je teď na novém kanále Voxu. Bezpečnostních důvodů, kdyby nás chtěli mazat, tak aby smazali jenom jeden kanál. Takže klikněte si na upozornění a sledování kanálu Vox News, který je jiný než Vox, kde Proti větru bylo dřív. Najdete tam i Požník Turkovi a další věci. A tyhle pořady přednostně týden dopředu uvidíte na voxtv.cz, na našem vlastním serveru, který neustále vylepšujeme, takže oproti nějakým porodním bolestem už tam teďka máte kvalitu, zrychlování videa a podobné věci, komentáře, takže vlastně už se to začíná blížit standardem YouTube, doufám, a najdete tam naše videa o týden dřív než na YouTube. Mým dnešním hostem je člověk, kterýho možná budete všichni znát z televize, z různých pořadů vzdělávacích o zdraví a o jídle. Petr Havlíček. Dobrý, vás tady vítám. Děkuji za pozvání. Dobrý den všem, já budu neutrální. A pozval jsem se proto, že jsem starý už a začínají se na mě projevovat takový ty věkový problémy. A stáří je stav ducha. Začal jsem se dávat nějak dohromady. A vlastně jsem si říkal, pozvu si hosta, vlastně budu mít výživovýho poradce zdarma. Tak to je důvod, proč jste tady. Zatím se mi to ještě nestalo, že by si někdo svoje problémy chtěl řešit veřejně a zadarmo, ale možná to je ten úspěch těch bohatých a úspěšných, že dokážou tyhle ty věci a ještě za to dostanou peníze. Vlastně. A ještě za to dostanou peníze. Vidíte, ale taky jsem se vás pozval, protože jste, já nevím, jestli bývalej nebo pořád kulturista. Nejsem, ani jsem, to jsem si myslel. A tak závodil jste. Dvakrát jsem to zkusil a pochopil jsem, že to není ta moje cesta, že tudy to asi jako nepůjde. A je to 20 let už zpátky. Jako je faktem to, že jsem do té posilovny zase vlez letos, že jsem to zkusil po těch 20 letech. Takže 20 let jste nezvedal činky? Tak nějak ještě možná v době, kdy se mi narodila starší dcera, který teď bude příští rok 18, tak to jsem ještě trošku cvičil a pak jsem z toho vlastně úplně utek a věnoval jsem se jiným věcem a ta posilovna byla taková jako, že jsem tam fakt byl od 18 let. A bylo to až v takové fázi, že jsem si říkal, že mám asi nějakou poruchu nebo co, že jsem říkal, že bez toho přece nemůžu žít nikdy v životě, kdyby mi někdo tu posilovnu chtěl vzít, takže asi umřu. Až do toho, kdy najednou to začalo být všechno jako jinak. A pak jsem si říkal, že už tam vlastně nechci. A vlastně první taková koketerie zpětně s tou branží fitness bylo, když jsme začali s Jirkou Vackem, což na rozdíl ode mě teda je kulturista a velmi dobrý kulturista. A velmi moudrý kulturista. Tak jsme spolu začali natáčet podcasty, kdy jsme dali jeden jakože zkušební, a oni to taky už jsou 3 roky, možná přes 3 roky zpátky, dali jeden zkušební jako názor někoho, kdo byl v tom fitnessu a odrodil se úplně. S někým, kdo v tom vlastně je a je ten závodní kulturista. No a my jsme zjistili, že si vlastně jako lidi nesmírně sedíme a tak dlouho jsme se bavili, že já jsem jenom říkal, hele Jirko, já do té posilovny zkusím vlít zase znova. Takže jsem to zkusil, myslel jsem si, že mi to jako uchvátilo, ale no, zjistil jsem, že ta aktivita pohybová pro mě spíš ta vyhovující je jiná, než jenom to přemysťování toho železa. Tak co děláte teďka za sport? Já neříkám, že sportuju. Já říkám, že se hýbu, protože na sport člověk musí mít nějaký trošku nadání a musí to umět, což já o sobě říkám, že neumím. Já jezdím na kole. A vždycky, když to kolo dávám na jaře a na podzim do servisu, tak mi ten pan Kalina říká, zase máte úplně světý brzdy. Já říkám, no jsem posraný, já se bojím, já furt brzdím. Takže jezdím na kole, ale beru to tak, že to spojuju příjemný s užitečným, takže jezdím do práce. V práci mezi klientama běhám, protože tam mám běžecký pás a nechci celý den jenom prostě sedět, takže kdykoliv odejde klient, tak se jdu vyklusnout. Chodím cvičit. Mám takového kamaráda, který se mnou dělá jako kondiční věci, takže tak nějak... Hele, jako cvičit, to znamená jako crossfitové věci? Něco na ten způsob. Takže, protože mi přes 50 let a už je to takový ten věk, kdy fakt jako člověk, když už předtím nic nedělá, tak to je to poslední zvonění, kdyby fakt měl začít něco dělat, aby se nerozpad. A protože mám ještě 2 malé děti, jako hodně malé děti, tak tím toho tatínka živoucího, aktivního, ještě 20 let budu muset a chci poskytnout. Jo. Takže jsme 2. Tak to si budeme rozumět, no. Takže to bude ze života trošku. Takže to je přesně i ten důvod toho, jako proč nehnít, že? To je taková ta nadstavba, proč ty věci vlastně dělat pořád a já jsem zjistil, že mě to jako fakt baví. Že to hnití je takový to jako voniček. Já bych řekl, že mi to jako fakt nebaví vlastně, ale že jako nejsem od přírody sportovec. No to já právě taky ne. Ale vlastně díky té posilovně, který jako tak nějak na přestávkama dělám někdy od 16, když jsem přišel do školy, tam byla posilovna a měl jsem kamaráda, co tam chodil, jsem chodil s ním, protože jsem nechtěl být stejně úplně podvýživená sračka prostě. Tak. Nebo odulá v mém případě spíš, ale tenkrát jsem byl ještě docela normální váha. Tak jsem vlastně od těch 16 let, teď mi je 47, takže to je 30 let, nebo něco takového, tak jsem a na střídačku vždycky jako rok jo, pak půl roku ne, když jsem nabral pupek, tak zase jsem se hecnul a vždycky jsem se vypracoval do nějakého toho, že zvednu já 1 kilo na bench a řeknu si jo, to už jsem svalovec a pak se na to na 3/4 roku vykašlu a pak zase, když najednou zjistím, že jsem zase, že mám piváka a zvednu 50 na bench, tak zase začnu jako cvičit. Ale bych řekl, že se tím jako vlastně udržuju při životě, protože kdybych to nedělal, tak podle mě mám teďka 200 kilo a strašlivý problémy se zádama a se vším možným, protože mám sedavý zaměstnání blbý. A teď ale jsem zjistil, že vlastně se do toho přidává takový ty stařecké věci typu jako zvýšený tlak, zvýšený cholesterol. Tak jsem si jako říkal, že s tím je potřeba něco jako dělat. Ale je to divný, protože statisticky v České republice je to až v 1,60. Ale já když to sleduju, tak mám pocit, že ty statistiky nám trošku zaostávají. Že průměrný člověk, kterým se zvedne tlaky až když se vám začnou tyhle ty věci jako průměrně objevovat, je těch 61 let v Česku. Ale ono vzhledem k tomu, že už se nám i ta průměrná délka života začíná zkracovat, tak ono i tohle to se bude zkracovat. A jak říkal Verich, když tam řešili ten starověk a novověk, co to vlastně je středověk, že to je střek mezi starověkem a novověkem, no tak logicky, když jsme měli nějakou délku života, ona se nám teďka bude krátit, nebo bude už se krátí. A proč? Už se krátí? Čert ví, asi žijeme blbě, no. Já myslím, že tak 2 roky zpátky se říkalo, že už stagnovala. Každý rok se průměrná délka života prodlouží o půl roku a že když takhle půjde dál, tak za 20 let budeme nesmrtelní. Ne. To zrovna tak jako klesá porodnost a teda, takže ty čísla vůbec jako nejsou hezkými jako tady. Všeobecně vlastně na západě nebo jenom u nás? Všeobecně na západě ty čísla nejsou úplně ideální. Řekl bych, že naprostý extrém je Japonsko, kde teda ta porodnost je 1,1 dítěte na ženu. A my jsme docela ještě na tom relativně v Evropské unii 1,6 nebo tak nějak. Česká republika má skoro 1,8 a 1,6 a ne, myslím si, že 1,6 a Evropa jako průměr má 1,4 nebo 1,38. Tak nějak, že to jako není ideální, nicméně pro udržení národa, populace, kultury a tedy myslím, že 2,5 nebo 2,6. Myslíte průměrný věk jednotlivce nebo průměrný věk populace? Ne, teď se bavíme já jsem s dovolením sklouznul do té porodnosti, takže to je počet dítěte na ženu, aby se to udrželo. A průměrný věk populace klesá. Chlapi, myslím, že o 2,5 roku teď klesli za poslední dobu, ženy o trošku méně. Jako máme rychlejší sešup než Američani. Možná. Samozřejmě dá se to k tomu stáhnout, ale je otázka, jestli to je covid, anebo zanedbaná péče, která nastala díky covidu. Prostě faktem je to, že průměrná délka života se začala zkracovat a uvidíme, co bude dál. A i ty diagnózy podle některých, přesně ten tlak a cholesterol a cukr a obezita, tak jak to dřív bylo, se říkalo, v 60 přijde první, tu zaléčíme, že jo, pak přijde druhá, tu zaléčíme relativně, taky pak přijde demence a konec. No, takže teď už to jako začíná být trošku dřív. Byť ta statistika říká, že to zaléčení některé z těch závažnějších nezdělných chronických onemocnění je po 60 až. Ale mám pocit, že se množí ty padesátníci a mnohdy i třicátníci, kteří se jako si šáhnou už po nějaký jako medikaci. Tak já to měl, že jo, ze stresu, primárně si myslím, že jsem měl, že prodávali jsme firmu za hodně peněz a teď to chvíli trvá, člověk aniž bych byl vlastně... To Bentley je vaše venku. Moc pěkný. No tak prostě aniž bych ten tlak vlastně cítil, já jsem byl vlastně jako v pohodě a ani jsem nějak říkal, když se to posere, jak se to posere nebo něco, ale pak jsem zjistil, že to není v pohodě. Není, že vlastně ten vnitřní napětí, který já ani nevnímám psychicky, takže se na mě podepsalo a skončil jsem jako týden před podpisem smlouvy, jsem skončil na kapačkách nemocnici s tlakem asi 180 na 100, ale z ničeho nic. Měl jsem jeden den normální a druhý den hup a byl jsem v žiti. A tyhle stresy jsem měl třeba dvakrát, jako po 2 letech a potom prvním jsem za půl roku už zase měl normální tlak a potom druhým už mi řekl, no už budete muset brát prášky furt. A přesně proto jste tady, protože já jsem říkal, a já nechci brát furt, já chci jako teda, já jsem ochotný pro to něco udělat, abych to nemusel brát, tak co mám dělat? A oni, a to mě na té medicíně naší vlastně štve, že vlastně tak to říká, a proč, co vám na tom jako vadí? A já říkám, ty vole, vadí mi na tom třeba to, kdy byla válka, tak prášky nebyly, tak já chcípnu, že? No, tak jako nechci, a tak to budete mít rychlejší, že jo? No a nicméně začal jsem teda jako, zase jsem do té posilovny začal jsem učit, ještě jsem do toho přidal nějaký kardio a ten tlak jsem si reálně fakt jako snížil. Stáhnul podle mě teďka už víceméně na normál. No. Ale to se ví. V podstatě právě, že ta pohybová aktivita je jedním z těch ventilů nebo jedním z těch jakoby kompenzačních mechanismů, kterýma to dokážu srovnat. Protože to, co vy jste popisoval, je to, co víme neustále všichni, nebo nevíme to všichni, nicméně neustále to neřešíme, a to je to, že člověk, stejně jako jakýkoliv jiný živočišný druh, je vývojově, evolučně adaptován na fyzické strádání. To znamená na zimu, na hlad, na pohyb a tedy. A nejsme adaptovaní na psychické strádání toho typu, který máme dneska. Navíc, pokud nějaké to strádání bylo, tak já jsem stejně musel někam jít, někoho zabít nebo před někým utíct, takže jsem si to vyrovnal. A my dneska v tom režimu bojuj nebo uteč, fight or flight, že, jak se tomu krásně říká, neboli ta sympatikotonie, my jsme v tom celý den. Protože neustále přijímáme informace, neustále je zpracováváme, neustále je analyzujeme, nicméně pro to tělo, pro ten mozek je to takový to furt ve střehu. Jak měl krásně donutil, že jo. A je to tak, myslíte, jo? Nemyslím, jsem o tom bytostně přesvědčený. Až v tom středověku, když byl, já nevím, nějaký špatný období, tak ty lidi byli tak jako v permanentním stresu. No nebyli, to byl existenční stres, že, který se buď vyřešil tím, že zdrhli a odpočinuli si, protože je to automaticky přeplo do nějakého toho odpočinkového módu, že když někam před někým utíkáte, tak pak uděláte a odpadnete a odpočíváte a to tělo se začíná opravovat. A nebo to nepřežili. To byla ta druhá varianta, ale my dneska vstaneme a teď se podíváme na ty chytrý hodinky. Ty vole, jsem se blbě vyspal. No to je zase ten vajzl, že jo. A už jsme z toho ve stresu, že už to začíná od začátku. Předpověď byla bez sluníčko, ježiš, ona není. A už se nám to začíná kazit a už jdeme do té tenze a do toho. Proč myslíte, že to jsou ty lidi tak jako nasraný dneska? Máte pocit, že někdo jako je v pohodě, že se usmívá, jedete v tom autě, že tam se projevují ty emoční stavy těch lidí, všichni sedějí za těma volantama, náhodou vy něco uděláte, on má pocit, máte pocit, že bude vystupovat. Teda jenom v myšlenkách, že protože normálně si netroufne z toho auta vylíst. No to je víc teorie, jsem si zajímavou, že nadprodukce elit, že jako je tolik lidí, kteří mají jakoby nějaký rádoby společenský status, že mají prostě vysokou školu a nějakou jako funkci, ale vlastně těch lidí je moc a z té funkce neplynou ty jako prebendy, co by jako vlastně čekali. Tak, takže jsou frustrovaní z toho, že vlastně mají papír na to, že jsou dobrý, ale v reálu vlastně to stojí za hovno. No, ale to je přesně to, a to jsme teď jako jsme úplně utekli do nějaký filozofie, že jo, životní. Ale to je přesně o tom, že my jsme to tak nějak jako připosrali a nepochopili. A nepochopili jsme to, že potřebujeme mít vyvážení mezi zážitkama a takovým tím materiálnem a duchovnem. Že tam musí být rovnováha. Že furt nám někdo říká, vyser se na duchovno, nakupuj si, kup si novou kabelku, kup si nový auto, kup si tohle, víc makej, víc dělej, že? A tedy. A ty duchovní hodnoty a takovej ten vlastně to, co je důležitý, ten seberozvoj, výchova dětí, to jako ve své podstatě ustoupilo někam. Ale bohužel pak se dostáváte do toho, že čím víc těch papírů, a ať už těch finančních nebo těch vzdělávacích máte, tím víc jich zase potřebujete na jedné straně a na druhé straně tím větší máte strach, že o to přijdete. A že vlastně všechno to, a protože to potřebujete mít rychle, že, tak to ještě nakoupíte všechno na splátky. A pak se dostáváte do toho kolotoče, že někdo přijde a člověče, a přišla nemoc, a přišlo něco jiného a teď vy zešílíte a co teď, a z hypotéka, že jo? A leasingy na auta, a jak bez toho budu žít a tak dále, že vlastně se vám vytvoří takový ten existenční stres, který ve své podstatě vlastně vůbec žádnej v mnoha případech neexistuje. On ho stačí jenom jako hezky vytvořit, takovýma těma dobře nastavenýma zprávama a už se do toho dostáváte. Ale ten další problém jde ještě hloubš a ještě dál a to je o tom, že kde znáte někoho ve škole, doma, v rodině, kdo vychovává svoje děti k sebevědomí. To mě přijde, že to říkají všichni. Teda. No, to vychovávají k egoismu, že jo? No, no. Ale ne k sebevědomí, protože sebevědomí znamená, jsem si vědom sám sebe. Jsem si vědom svých duševních, jsem si vědom svých fyzických, jsem si vědom toho, jak funguje tělo. Ale my tady vychováváme k tomu egu chci, mám nárok, že jo? Tohle to všechno potřebuje. Právo, ano. A ve chvíli, kdy to nemám, tak se z toho samozřejmě, jsme ve stavu, že si z toho hroutíme a to je přesně o tom, že když to sebevědomí nemám, tak to chci teď hned, protože když to náhodou teď hned nedostanu, tak protože nemám to sebevědomí, nemám tu vytrvalost, ježíšmarja, ono se mi to všechno hroutí, teď hned to nemám, já jsem teď hned zvyklý, že jsem všechno dostal, já jsem doma začal řvát jako dítě a protože maminka na to neměla nervy, tak mi to dala, aby to nemusela poslouchat. A protože vlastně musel taky vydělávat na tu hypotéku a na to všechno ostatní a ten fotr chodil domů unavený z té práce, no tak já jsem se naučil, že když zařvu, takže to všechno dostanu a mám a jedu a teď najednou zjišťuju, že když se dostanu do toho života, vím, ono to je práce, že jo? Ono já musím něco dělat a ono to všechno zadarmo není, ale já to vlastně všechno chci. A to už napsal krásně jeden fyziolog, že my jsme taková ta společnost, a jako fyziolog, ten se nebavíme se o psychologovi ani o filozofovi, že vlastně my jsme tak jako rozmazlená společnost, že to potřebujeme tak, teď hned. A ve chvíli, kdy to nemáme, tak se z toho hroutíme. A to je ta stresová zátěž, která tam je. Já přijdu a teď hned chci tohle a teď hned tohle udělejte a přidejte ještě a ještě víc. A to je přesně to, že se ženeme někam a pak nám to všechno vlastně uniká. Pak jsme ve smyku z toho, že se s náma nebaví naše děti, no protože proč by se s náma bavili, když my jsme s nima nezdíleli a tak dále. A teď se dostáváme do všechno a jdem to zažrat, ať jsme zpátky u toho jídla. A protože mi je blbě, že jo, tak já se jdu nažrat, protože mám vyzkoušeno, že když si dám ten typ jídla nejlíp sladký, no tak se mi uvolní ten dopamin a to centrum odměn se mi rozzáří v tom mozku a mě je na chvíli dobře. Já mám na tohle teorii, jenom na ty stresy, že mi přijde, že to je za A, že jsou všichni jedináčci teďka, jakože strašně moc jedináčků, že to jsou lidi, kteří nejsou zvyklí na takovou tu jako konfrontaci s tím sourozencem, získávání si nějakého respektu, a to já mám 3 děti, tak jako vidím, jak se mezi sebou řežou. Mm-hmm. Takže a ještě se musí řezat se mnou potom, protože já na ně pak začnu věčit, že na sebe, všichni na sebe ječíme pak, ale tož nevím, jestli taky dobře, ale záleží jak. Ale tak tam je ale vidět, že prostě dítě, který je zvyklý, že musí nějak vycházet se svým sourozencem, pak bude schopný nějakým způsobem vycházet i se svýma vrstevníkama a bude připravený líp na nějaké situace, což dneska nejsou. Do toho jsou ty rodiče, kteří rozmazlujou a říkají jim, že všechno můžou a že jsou nejlepší tady, a tak. Jasně, ale tady se pojďme u toho zastavit, proč to ten rodič ve své podstatě dělá. Protože mu to někdo navočkuje, ale takový ty debilní teorie, to se hustí 20, 30 let se to hustí do rodičů, že nesmíte na děti to, musíte tamhle, v životě jim nemůžete dát facku, když něco provedou. No to právě, že musíte, a, že? To teďka nás zavřou oba dva, to už to bude trestný za chvíli, to teďka chtějí uzákonit, že jo. A to že se nebude smět. Jako vůbec, a takový to, že jo, jak jsme se smáli Američanům, že mají ty děti v restauraci, oni tam dělají bordel a ty rodiče dělají, že nic. Tak to vlastně je dneska standard u nás taky už, jak už to takhle ono je, to je. Už ty rodiče takhle uvažujou. A já to znám i ze školy, že některý rodiče mají prostě děti, které jsou jako problém. Tak já, když mý děti něco ve škole provedou, tak teda jako jdu do té školy, prostě co provedli, proč to provedli, jako jo, jasně, to pořešíme. Mm-hmm. No a prostě moji dceru ve škole někdo šikanoval, jako úplně bezdůvodně. No a ty rodiče jako jenom hledali jeho, když jsem teda jako na ně, jako co to je, tak začali dělat výmluvy, že ona něco, říkám, jak ona něco, ona je holka a ona zmlátila toho kluka, nebo tomu jako dělá, že on jí mlátí, nebo že mlátí teda i jiný děti, nejenom moji dceru. A prostě a teď ty byly samý důvody, proč on je chudák, ale on mlátí jiný děti a on je chudák. Což může být, pravda, jako to tak může být, jo, ale jako primárně ty děti jsou v tom nevině, ty ostatní. No, že? Ale ono je v tom nevině i ve své podstatě to dítě, který tohle dělá, protože do držky měl dostat ten fotr, který tu holku takhle, nebo toho kluka takhle vychoval, že tohle to ve své podstatě umožnil. Ale to jsou, jste to jako hezky naťuk, že jako vychováváme tímhle způsobem, ale vemte si to ještě, jako když půjdeme hloubš. Většina těch rodičů jako chodí do té práce, že jo. Ta práce je náročná, dneska jako strašně mentálně náročná, takže logicky přijdou domů unavení. Tam sedí to dítě, který jako tatínku, maminko, já bych si s váma chtělo hrát, dejte mi trošku nějaký pozornost, a nepotravu, že? Teď jsme unavení, že jo, přišli jsme z práce, jsem unavená, já ještě musím vařit, prát, uklízet, tatínek je unavený, leží na gauči, že jo, čte si noviny, protože to bylo jako náročný. A tam je to dítě, a který najednou začne dělat, já chci. A začne si vynucovat. A vy, protože jste jakože ten unavený rodič, takovej ten, říkáte, já nemůžu na to dítě křičet, že to jako nejde. A já jsem vlastně unavený. Na, tady máš ty bonbony a neotravuji. Mám tu liberální výchovu, že jo? Vychovávám k osobnosti, přece tímhletím způsobem nechávám tomu svému dítěti prostor. No ale pak z toho vyroste tady tohleto. Navíc to nemá žádné sebevědomí, protože v ten pravý moment nepřijde ta facka, protože když na mě někdo kouká, jako jak, když dostane dítě facku při sebevědomí, tak je to přesně o tom, že jak si můžete vybudovat sebevědomí, když to dítě takhle vezmete a hodíte ho do černého lesa a v rámci teda té osobnostní výchovy řekněte, když tam nikdy nebylo, běž a přijď. To dítě se posere strachy, že jo, v tom bezpravidlovém prostoru, ve kterém není. Ale v momentě, kdy ho necháte a řeknete mu pojď doprava, doleva, pak ještě kousek rovně 200 metrů zatočíš, ničeho se neboj, tma neubližuje. Maximálně upadneš, když upadneš, spadneš do měkky, jak si trošku rozbiješ hubu, ale to je dobrý, to se v životě stává. Tak to dítě projde jednou, dvakrát, třikrát a pak ví, že když uhne doleva, dostane facku, když uhne doprava, tak proč by tam uhybalo? A jde rovně a jde podle pravidel a je si jistý. A buduje si to sebevědomí, protože si to ve své podstatě ošahá. Když ten rodič mu ve všem, úplně ve všem vyjde vstříc a všechno udělá za něj, tak první krizová situace, která je, tak to dítě začne prostě ječet tak, jak bylo zvyklé a teď najednou zjistí, že v tom životě to nefunguje. Mně jako přijde fascinující, že to jsou všechno věci, které mně jako přijdou, že jako tak nějak mi docházejí sami. Jakože vlastně jako nevychovávám ty svý děti rozhodně ideálně, prostě mám řadu slabin, jasně, jako, kdo zná. Určitě, ale jako jsou určitý věci, které mně přijdou prostě přirozený. A když vidím, jak to dělají jiní lidi, jako vlastně úplně podle mě blbě, nebo jak si říkám, tohle nemůžu dělat. A říkám, proč? Jako, co se stane? No bude mít trauma z toho. Ale kulový bude mít trauma. Bude mít trauma z toho, že v životě pochopí, že vlastně to vůbec takhle není. A potom to je možná z toho, že tady prostě máme vysokoškoláky, co prostě říkají, že mají klimatickou úzkost, že a potřebují na to psychiatra. Což mně přijde úplně jako úzkost toho, že za 30 let se možná uvařejí. Jsme zpátky u toho, ono to je jako dokonalý, pak s těma lidma můžete krásně manipulovat, že jo, ve chvíli, kdy v nich vyvoláte tisíce strachů, tak ten člověk je nádherně manipulovatelný, jde na půdy, že jo, jako přestává tam fungovat takový to naučený to rácio, prostě ten strach ho žene do toho uživ se, zajistí si v obživu a to je přesně to pak, kdy ty lidi, tam je nepřítel, že jo, a jděte po něm a ten za to může a tím se seberou a jdou, protože jsou šílený strachy, že tak jsme to tady prožívali už párkrát to jako a nemusíme moc do historie chodit. Jak se dá zmanipulovat vždycky část populace něčím, tím, že v nich vytvoříte strach a řeknete, tyhle vás ohrožují. A ty lidi už pak nepřemýšlejí o tom, že to byl váš kámo, že první světová, druhá světová, že plus nedávné události. Takže jako to všichni vědí, že ta kolektivní psychóza se prostě dá vybudovat a pak s těma lidma pohnete tak, jak chcete. Že? A to je bohužel, to je i mnohdy ta výchova, že jo, doma, taky to není výchovou sebevědomí, ale strachem. Prostě, až si to uděláš, tak tě zbiju. Jo. Jestli budeš ječet, tak tě zbiju. No, ten stejně to dítě ječí, že jo, vy ho nezbijete. Takže si to příště stejně vyřeže a pak dostane a po pátý už vám ty nervy rupnou, mu vypálíte pěstí a teď to dítě tam sám sedí a kouká a říká, ty vole, proč? On to udělal 4krát. 4krát se nic nestalo. Po pátý jsem dostal, to asi nebylo za to, co jsem, já jsem divnej. Já jsem špatný, teď ve mně je něco blbě. Já tomu vlastně nerozumím, protože já jsem to udělal 4krát a nebylo nic. Tak za co jsem to vlastně dostal? Myslíte, že takhle to jako... Že ty děti jsou o dost chytřejší, než jako si vlastně, i když přestírají, že jsou blbí často. Teď byli čerti, tak to v nich zabijíme. Mě švagr ukazoval, ale že prostě mají klukát, kolik moje. 4, myslím. No a taky, že jo, když pojme něco, co člověk chce, tak jako dělá jako, že neví, nebo že to neumí. No a teďka měli být čerti, oni jsou na vesnici, tak tam chodí docela čerti opravdu. No a najednou přišel ze školky luxovat, uklízet, utírat, najednou to všechno uměl. No jasně. Akorát ale... tati strč mi vysavač do zástrčkem, cože. Ale... Jasně, ale to je o tom, kolikrát i o té nedůslednosti, protože, jak jsem říkal, jsme jako v uvozovkách ta vystresovaná společnost, že jo, neustále unavená a tedy. A ta důslednost je něco, co vyžaduje určitou trpělivost a určitý čas, že jo. Takže je to, jak já to řeknu blbě, ale to je potom k pochopení. Když cvičíte psa, tak taky musíte být důsledný a musíte to neustále opakovat, chválit, vzbuzovat v tom psovi taky sebevědomí, že to vlastně dokázal a ten pes to pak dělá. A dělá to s radostí, že jo. A já u toho dítěte je to stejný, ono má taky nějaký základní program a já ho taky musím ty věci učit. Jako nemůžu ho takhle vzít a postavit a choď, tak upadne, že jo, okamžitě. Takže napřed leze po 4, že jo, pak a já ho chválím, že jak hezky leze, pak se postaví u té zdi, tak ho zase chválím, pak ho vedu za ruku. A je to o té trpělivosti, to znamená já, když něco učím a potřebuji něco dosílit, tak nemůžu chtít jako hned teď, že se to naučí. A navíc, když to dítě si vyzkouší, že si 2krát zařve, a protože už to nechci poslouchat, to řvaní, a nechci trpělivě vysvětlovat, ne, nedám ti bonbon, nedám ti ho, protože tě mám rád, protože bys taky jednou mohl být třeba z toho nemocnej a tlustej, takže pojď si radši pohrát, pojď, já tě obejmu, pojď jdeme dělat něco jiného. Já ti ten dopamin vybuduju jinak, třeba nějakou hrou nebo něčím podobným, a ne tím sladkým, aby se uklidnil. No tak když na to nemám tu trpělivost, no tak to pak dopadá, jak to dopadá. Prostě potřebuji mít to sebevědomí a tu trpělivost a vědět, že co si zaseju, to sklidím jednou. Ale dobře, tak člověk je v takovém nějakém stresu, no. Takže já jsem měl teda ten zvýšený tlak. Mm-hmm. Což je normální. Řekněme, že když jsem zrovna neprodával firmu, tak ten tlak jsem měl zvýšený, já nevím, třeba 150 na 100. Tak jako... A teď pojďme jenom, pardon, no, že vám do toho skáču, jenom si vysvětlit ten princip, ten mechanismus toho, proč to tak je. Že to zabij, uteč, souvisí ten stres, že souvisí s mobilizací organismu, že ten organismus si furt myslí, ten mozek, že budete zabíjet nebo utíkat, tak vás na to chystá. A jednou z těch součástí, jako shodneme se určitě na tom, že když jdu někoho zabíjet nebo utíkat, tak potřebuji mít hezky ty svaly napumpovaný, potřebuji v nich mít krev, potřebuji tam mít dostatek energie, aby mohli začít pracovat, potřebuji pořádně dejchat, abych je zásobil kyslíkem. No a samozřejmě potřebuji tu pumpu zapojit do větší činnosti, to znamená navýšit tlak a tep, abych to stíhal všechno rozvádět. A ta normální reakce je, že fakt zabiju nebo uteču, to znamená, ty svaly začnou pracovat, začnou to všechno spotřebovávat do chvíle, než se unavím, a pak se dostávám zase do normálu. Když u toho sedím, u toho počítače, a ono se to vlastně děje furt, tak to řeknu blbě, no tak tak proč bych tu cévu furt s ní takhle jako hejbal, že ho povoloval, ve stresu ji stáhnu a pak ji zase já ji nechám staženou. To je ten spodní tlak vyšší potom. Takže to je přesně to, proč... zúžej, tak to srdce musí víc tlačit, aby prošlo stejným. Tenta céva vlastně pomáhá tomu srdci ten tlak navýšit tím, že se stáhne. Že je to v podstatě o tom, že já potřebuju pro tu fyzickou aktivitu ten tlak prostě vyšší. Když cvičíte, že jo, tak vám stoupne tlak i tep. Jenom proto, že potřebuji rozvíst kyslík, potřebuji rozvíst živiny, potřebuji odvíst plodiny. Ale v momentě, kdy tu práci nedělám, no a je nějaký, ale zároveň jsou možná nějaký genetický předpoklady, o kterých se ale těžko asi jako... Ono se vlastně moc neví proč, že jo? Ale tak těch genetických... Druhá věc je cholesterol, že? Což s tím jako vlastně ruku v ruce skoro... Hele, my se tady furt snažíme jako ty věci jako spouštět, vždycky to dá do nějaký krabičky. Je to stres, vole, je to tohle, je to tamto. Ale ono většinou je to, hele, je tam trošku stresu, trošku nevyspání, trošku blbýho jídla, trochu nějakých genů. A jako když to sečteme dohromady, no tak výsledek je tohle. To je přesně o tom, proč někdo má 150 kg a cholesterol má jak malý dítě a tlak má úplně jak klasicky zdravý člověk? No, protože možná blahoslavení chudí duchem, že? Takže ty informace moc nepřebírá, žije si nějaký ten svůj život, nemá žádnou genetickou dispozici, no jenom tak jako trošku tlustej k tomu. A nic se mu neděje. A jak to, že někdo má 10 kg nadváhu a má úplně všechno? Takže ono to je, vždycky je to více faktorový. Že? I to, že vás někdo jednou srazí na přechodu autem, tak jako možná na první pohled to vypadá, no on někdo nedával pozor. Kdo? Vy, že jste vlez do té silnice, nebo ten řidič? A proč jste vlastně do té silnice? Jo, ten řidič, on byl nevyspalý, nebo co se dělo? Ale proč byl nevyspalý? No, protože ho strala manželka, nebo se něco dělo v práci. A už to můžeme takhle kupit. Takže co bylo příčinou té nehody? No možná ten nevyspalej, ten unavený, vystresovaný řidič úplně na začátku, který možná mu padly oči. Ale ten problém nebylo to, že to auto, ale to, že on se nedokázal vyspat. Takže nedostatek spánku zabil toho chodce. Takže takhle je to víceméně ve všem. A my, protože to chceme mít všechno jednoduchý a chceme ten univerzální recept, tak řekneme tohle. A to já si pamatuju, v tom jídle to bylo a kukuřičnej sirup za to může, a lepek za to může, a tohle za to může, a tamhle za to může. Jo, takže teď zase za všechno můžou krávy, mám ten pocit, když to tak jako sleduju. Že... No třeba s tím cholesterolem, tam to je vůbec jako fascinující, že tak můj otec to měl. Měl infarkt toho a on jako teda ale byl jako dost proti tomu. On má takovou teorii, jako vlastně říkal, no ten cholesterol, ale tak, a to dává smysl teda podle mě. Ten cholesterol tam není ale jakože nějaká vada toho těla. To se tam negeneruje jenom tak jakože rozbil jsem se, tak tady budu splezít. Ten cholesterol zalepuje cévy, pokud se nepletu. Nebo jakože spravuje vlastně křehký nějaký trhliny. Jednak cévách, taky, ale to je stavební látka, že jo, i palivo. To je jako to, ne, říkal, jako to není jenom to špatný, bez toho cholesterolu to nejde. A to říkal, když ho je moc, když ty cévy jsou na hovno, tak se ucpou a to je chyba toho cholesterolu. Ale když jako ho budu snižovat, tak mi ty cévy zase prasknou. Až tak jako asi úplně ne. On má takovouhle jako, jo, samodomotory. Ale je to samozřejmě vždycky zajímavý pátrat. Já nemám rád takový to, je tady něco, by řešíme následek. Že? To já mám rád jako najít to, proč se to stalo, aby se to příště nestalo, takže jít po té příčině. A samozřejmě tam můžou být ty geny, já jsem zase říkal, je tam celá řada dalších věcí. U toho ale je potřeba brát to, že i moc je blbě, i málo je blbě, protože ten cholesterol nějakou roli v těle má, jak jsem říkal před chvilkou. Bez cholesterolu nevytvoříte steroidní hormony. Třeba. Ale to je o to, že on jako lepí ty cévy, že on nesmí je zalepit tak, aby se ucpaly, jenže to primární je, že já potřebuji mít ty cévy v takovém stavu, bych je nemusel lepit. Že jo? To je ve své podstatě. Ve svým podstatě ten základ, to znamená, když půjdeme dál do toho cholesterolu, tak je tam nějaký hodný cholesterol, špatný cholesterol, HDL, LDL, takže všichni se děsí, ježiš, vysoký LDL, ale on ten LDL taky je ještě různý a ne každý LDL škodí, to je ten mikro LDL. A ještě když se zoxiduje, tak v ten moment to začíná být problém. V ten moment tvoří ten zánět a nastává problém. Takže to, že mám vyšší cholesterol, ještě nemusí být jako takovýto zásadní, jako ježišmarja, zhroutím se, musím si nasadit léky. Takže za mě je v podstatě to zásadní sledovat si další rizikové faktory, jako je třeba apolipoprotein B, který vyjadřuje součet vlastně všech těch rizikových částic, ale zároveň třeba ještě množství triglyceridů, tuků v krvi, zánětlivých markerů, a pak si třeba nechat i skenovat tady karotidy, jestli jsou čistý, anebo nejsou čistý. To znamená... To je novinka pro mě, to neznám. No jasně. Všechny ty čísla to mám, protože já jsem teďka na operaci, tak mi dělali předoperační vyšetření a tyhle ty všechny věci mi tam řekli. A vlastně třeba já mám cholesterol, ten celkový mám dobře, to musím jít do 6, ne, tuším? 5. No to jak kde, někdo má 5, někdo 5,5, někdo 5,2. Někde... Mám to někde okolo 5 celkový, ale ten LDL mám 3,7. Lehce přes, ano. Ale lehce. Oni zase řekli, doteďka mi říkali, jo, máte to v pohodě, nebo máte to lehce přes. A najednou mi řekli, musíte brát prášky. Říkám, proč, to mám lepší než minule. No a teď se řeklo, že to musí být 3. A vy jste jako, máte zvýšený tlak, takže ano, vlastně máte ten další rizikový faktor. Jenže zase práškama na cholesterol se ničejí játra, nebo co? A plus to teda neodstraňuje tu příčinu toho, proč ten cholesterol má. To neodstraňuje, ale jako tam je otázka, pokud je to třeba dědičnost, máte k tomu další rizikové faktory, tak už něco dělat samozřejmě musíte. Jo, tam je to opravdu o tom posouzení všech těch věcí, ale ptáte se zootechnika, nikoliv lékaře. Takže jenom to, že mám vyšší cholesterol, dobře, tak to ještě neznamená, že jako z toho musím zešílet. A musím na to hned jít, protože taky můžu říct, hele doktore, dejte mi trochu času, já se pokusím s tím životem udělat něco, aby to spadlo dolů. Ještě bych dal otázku, zabije mě to za 14 dnů, nebo za měsíc, nebo za půl roku, je to tak strašně rizikový, že a když řeknete, no to asi ne, nebo nikdo vám to neřekne, no dobrý, tak já to ještě zkusím jinak. Mrkněte mi na ty karotidy, jestli se to tam náhodou nepřicpává, jestli tam není větší riziko. dobrý, je to čistý, tak já se pokusím si zlepšit jídlo, začnu se víc hejbat, začnu trošku víc spát, budu se méně stresovat a uvidíme, co to udělá. A je tam samozřejmě, jsou i bohužel i genetické poruchy, kdy ten cholesterol fakt jako vyletí nahoru a tam už pak asi nic jiného nezbývá, než vlastně přistoupit na léčbu. Protože tam se obávám, že ani ty režimové opatření, které uděláte, vám moc nepomůžou. No já jsem právě, jak jsem začal sportovat a to, jako fakt hodně jsem začal sportovat, tak se mi to vlastně zlepšilo třeba ze 3,8 na 3,6, což je, já nevím... Mírný pokles. Jako, no, ale je to už skoro 10%, že jo? No, takže jako, ale je tam vidět nějaký trend. A teď jsem jako si zjišťoval třeba jídlo právě, kterým by to šlo jako zlepšit. A našel jsem, že nějaký, co to je, rybí tuk, nějaký omega 3, ano, a ještě nějaká omega 6 nebo něco? To ne, tak dobrý. No tak jsem začal žrát kapsle. I když už jsme kontroverzní v tento moment. Jo, a tak jsem začal, jako jsem si koupil nějaký kapsle, že budu teda žrát omega 3 a i jako ryby jim, že nějaký prostě syrový tuňáky a tohle. A tak jako začal jsem tohle jíst a plus jsem si přihodil... na těžký kovy. Tomu se dostal taky. Tak jsem prostě začal tohle jíst. Byl jsem na měření a stouplo mi to zase na 3,8. Jakože ty omega 3 v nějakým nadstandardním množství mě vlastně nepomohly. Nevím, jestli mi stoupnul stres nebo jako něco, jakože, tak vlastně čím se dá snížit cholesterol třeba? Tam těch věcí je samozřejmě víc. To, co nejvíc v podstatě jakoby nějakým způsobem může pomoct s cholesterolem, je hodně zvolený pohyb. Takže to jste začal, to máte dobře. A teď je tady samozřejmě od 70. let studie 7 zemí, kterou vedl Ancel Keys, americký fyziolog, profesor Ancel Keys, kdy se řeklo, že nasycené tuky jsou původcem vlastně kardiovaskulárních chorob na živočišné tuky. Takže se to změnilo, všechno překopali jsme jídlo, že udělali jsme jiné celé stravování po celém světě a ono nám to furt roste nahoru, pořád dál. A takže se objevila celá řada už i jiných tezí, proč to vlastně ve své podstatě tak je. Spousta studií už živočišné tuky rehabilitovala, že vlastně nepřispívají ke vzniku kardiovaskulárních onemocnění, že tam jsou v podstatě ještě další věci. Takže ten konsenzus je na tom jít cestou středomořské stravy. Což se vracíme k tomu přirozenému a teď z toho vytáhneme ty dvě nejpodstatnější věci, nebo možná tři nejpodstatnější věci, což je dostatek vlákniny, různých typů vláknin, abych byl přesný, ale to ještě budu přesnější, různých typů nestravitelných sacharidů, protože my furt si ty vlákninu představíme jako to jabko, že, tu dužinu, nebo ty šlupky z toho obilí, což ve své podstatě tak není, takže říkejme tomu nestravitelné sacharidy. Tak co to je teda nestravitelný sacharid? Tak je to vlastně všechno, na co nemáme enzymatickou výbavu, co nedokážeme strávit. Takže to, co my všichni vnímáme, šlupky z obilí, ty otruby, že? Nedokážeme trávit. Dužina, to je ta nerozpustná vláknina, pak je tam rozpustná vláknina, že to je třeba ta dužina v té okurce nebo v tom jablku a tak dále. To je to, co my známe. Ale pak jsou ještě různé další typy sacharidů, které už jako nejsou ta klasická vláknina, jako jsou třeba různý oligosacharidy v luštěninách, fruktany v ovoci, v zelenině, alkoholové cukry a tak dále. To znamená, je to celá skupina nestravitelných sacharidů, která, ale když nevyživuje nás, tak vyživuje někoho jiného. A vyživuje mikrobiom. To znamená mikrobiální osídlení našeho trávicího traktu, kdy největší osídlení je prostě v tlustém střevě. A vzhledem k tomu, že ten vlastně mikrobiom se začal objevovat víc, tak zhruba v posledních 20 letech a napřed jsme si mysleli, že tam je pár nějakých mrch a teď se začíná ukazovat, že je tam víc a víc a víc. Dneska už se hovoří o 2,5 tisících různých mikroorganismů, které komunikují vlastně s tím nervovým systémem, s tím enterálním nervovým systémem, který je kolem střeva a vysílá to signály dál a s imunitním systémem. Dneska se ukazuje, že právě celá řada různých chronických onemocnění je způsobena právě chybnými informacemi, zná dysbiózou toho střevního mikrobiomu. Tak to je jedna z těch zásadních věcí, kterou já musím začít řešit v podstatě u všech jakoby chronických problémů. Plus ta vláknina mi ještě udělá to, že část toho cholesterolu v úvazovkách do sebe vychytá a odejde z toho těla ven. Takže to je v podstatě to první, to zásadní. A pak potřebuju ještě dostatek antioxidantů, nejlépe polyfenolů, co jsou to hlavně vnímáme jako ty barvy, že jo, takhle ty modré borůvky a červený třešně a tak dále. To znáte, obrovská skupina chemických vlastně látek nebo sloučenin, které jednak vlastně fungují jako antioxidanty v našem organismu, ale druhak oni to, co nespotřebujeme, tak se dostává dál zase do toho tlustého střeva a tam si to přechroupají ty mrchy, které tam žijou, vyrobí z toho zase něco dalšího a pak to jde dál do toho těla a tohle to nám nějakým způsobem pomáhá. Takže to, a to je myslím, v čem zase? To jsou nějaký... Jo, to jsou teda to vlastně, ovoce, zelenina, víno, čokoláda, červený víno, káva, že jo, a tak dále, ořechy. Kdy káva vlastně, taky? Jasně, kdy to jako káva je v západní stravě největší zdroj antioxidantů, protože nejíme ovoce, zeleninu, ale pijeme kvanta kafe. Jo, tak se udává, jako hodně toho chlastu, tak tam to je taky střižka. No ale tam je to zase o tom, že ten alkohol potom, no tam ta vláknina, tam je právě ten resveratrol, možná něco tam ještě bude dalšího, ale tam je problém ten špiritus, že, který v tom je ten líh, kdy to dezinfekce. Takže já když toho piju moc, tak zase ten střevní mikrobiom ničím, pokud tu nestihnu střebat všechno ze žaludku, tak mi to dělá potom problémy samozřejmě dál, když se naleju, jak slívá. Ale zároveň mi to ještě způsobuje takovou vyšší propustnost střeva, což je průšvih, že jo? Protože pak dojde k dráždění do imunitního systému příliš velkého. Jakože se moc vyprázdním potom? Ne, propustnost střeva znamená propustnost té bariéry mezi tím vnitřkem toho našeho těla a tím vnějškem, kudy vlastně ta trávící trubice, to je takový jako tunel odsaď, že? To spojení, že? Toho vnějšího světa. Nasává ty věci, ty živiny. Ano, přesně tak. Dostává se tam něco, co by se tam za normální okolnosti. A to znamená, že ono to zvýší tím alkoholem, že toho nasajou víc. Jako tam vlastně povolí, věcí, co bych neměl. Tak, ono tam povolí, že? Ty spoje, že? Které jsou tam mezi těma buňkama, to trošku se roztáhne a pak se tam tudy dostává do té podslizniční vrstvy něco, co by se tam tomu alkoholu bych se ještě vrátil. A ta třetí věc z té stravy... To jsou ty omegy. To znamená to zařazení potravin s vyšším obsahem omega-3. A tam je trošku problém, že vlastně ty omega-3 vzhledem ke své chemické struktuře jsou nestabilní na kyslíku, nebo respektive podléhají lehce oxidaci a pak fungují přesně obráceně. Každá masná kyselina, každý tuk, který oxiduje následně, dělá problém. Takže já to potřebuji konzumovat tak, aby mi to ten problém nedělalo. Takže nejlépe v těch přirozených zdrojích, což je dneska už docela problém, protože nám v těch přirozených zdrojích ty omegy ubývají, ty trojky. Za to se nám tam zvyšují šestky. Takže ten problém je i v tom, že nám ve stravě stoupá množství omega-6, a klesá množství omega-3. Přičemž ten poměr historicky vždycky byl zhruba vyrovnaný, říká se, že byl 1:3 až 3:1, že tak různě kolísal. WHO říká, že max je 5:1, už to možná dneska neříkají radši pro jistotu nic, že ta realita je 20:1. A i 30:1. A to je kvůli čemu, že to jsou jako zpracovaný nějak potraviny nebo jako... Ono to zaprvé částečnou vinu na tom má to, že jsme začali zařazovat větší množství rostlinných olejů ze semen do svého stravování. To je ta jedna část, kterou jako samozřejmě jsme schopni něco udělat, takže řeknu, že to nechci, no tak přestanu si lejt slunečnicový a jiný oleje do jídla. A tak olivový olej má jiný složení. Ten neobsahuje tolik omega-6, nebo respektive je tam úplně minorita omega-6. Ten obsahuje hlavně mono nenasycené, nikoli v poly nenasycené. A navíc obsahuje hromadu antioxidantů, těch polyfenolů. Ale ten druhý problém je, že jsme zprůmyslovatěli výrobu zvířat a začali jsme je krmit jinak. A vlastně, já když jsem to hledal, jako u nás těch dat moc není, ale v těch datech z těch států to je, to znamená, je obrovský rozdíl, jestli to zvíře, ta kráva je na pastvě a pase se a žere svoji přirozenou stravu a fermentuje vlastně v tom svém obrovském fermentoru tu píci, kde se ty omegy potom třeba vyrábí, anebo něco přijímá i s tím jídlem. A nebo jestli dostává ty zdroje šestek ve formě právě třeba obilovin, kukuřiční siláže a tak dále. Takže je zase jiný vajíčko, když ta slepice běhá venku a hrabe a má tu a dá se, je to nějak změřený, že se vzal jeden steak, druhý steak a řekl jasně, se, tenhle ten steak má ano. Víc něčeho? Ano, když zapátráte ve vědecké knihovně, kde jsou ty studie, i srovnávací studie, tak kdo hledá, najde. Ale samozřejmě je otázka, v čím je to zájmu, protože to samozřejmě každá ta studie musí i někomu sloužit, něco to platí, takže někdo to platí. Takže není toho moc, ale dá se to najít. Ve své podstatě ono asi, kdybyste si to zadal v laboratoři a řekl, co chcete, a tady přivez prostě maso od krávy, která se pásla, a pak maso od krávy, která byla v intenzivním výkrmu, aby se možná nejrychleji narostla, no tak zjistíte, že to složení tuku je prostě jiný, že to maso z toho intenzivního výkrmu, nebo respektive tuk toho masa má podle těch dat, který já jsem našel, vyšší obsah nasycených mastných kyselin, to znamená těch kontroverzních, kdy se furt hádáme, jestli jsou problematický nebo nejsou problematický. Oni trošku asi budou. A zároveň je tam vyšší obsah omega-6 a nižší obsah omega-3. Data, který já jsem našel, tak ono samozřejmě záleží. I ta omega-3 by v tom mase třeba měla být, jako v tom dobrým poměru. No jasně, tam to, co já jsem našel, tak je to zhruba 1:1. Nebo těch trojek je tam třeba o trochu víc, ale v tom průmyslově zpracovaném nebo vyrobeným v uvozovkách, to se nedá nazvat jinak, tak těch šestek je tam výrazně víc než těch trojek. A v čem teda ta omega-3 je jako nejpřirozeně nejvíc? V rybách? Ryby z chladných vod, který se hýbou a žerou, požírají zase ty další mikroorganismy, ve kterých jsou ty typické losos. Že? Ten má obrovský obsah. Tuňák je horší, a mám radši tuňáka. Ale tak se na to tuňáka podívejte. Tam samozřejmě ty trojky jsou taky, ale podívejte se na to, kolik ten tuňák má tuku. Je to ryba, která se hejbe, že? No, ale vemte si lososa z moře, že? Který plaval v moři a byl nucený se hejbat, aby něco ulovil a žil v té studené vodě. No, tak taky nemá skoro žádný tuk. Když si vezmete ketu nebo jakýhokoliv jiného divokého lososa a dáte si ho vedle lososa z farmy, no tak tam vidíte ten rozdíl i v tom protučnění toho masa. Ten losos prostě z moře je s minimem tuku. Jo. Ale pak zase u toho farmového lososa moc záleží na tom, jak ten losos byl krmený a v jak studený vodě třeba i byl, jak moc se musel hejbat nebo nehejbat a tak dále. Takže to jsou všechno věci, které my ve své podstatě nevnímáme a vůbec jako nejsme schopni mnohdy jako ohodnotit. Když dáme vedle sebe dvě vejce, nám tohle stojí 2 koruny, tak to je to stejný vejce. Nebo když jste ryby, tak si člověk koupí prostě uzenáče, že jo? Ano, já jsem jednou zažil, že jsem někde byl, to byl jako sportovec slavný, který se chystal druhý den na závody a měl smažený kuřecí křídla a k tomu hranolky. Já jsem na to koukal, říkám, ty vole, to co to je? A žena mi říká, jsi říkal, že může kuře s bramborem, no. Jo, takže je to přesně o tom, že není to jenom to zase to černobílý, že tohle je dobře, tohle je blbě, že tam těch aspektů je mnohem víc, ale já když to nechci tolik řešit, no tak udělám ten step back, že jo, trošku do té minulosti a podívám se na to, že když to zvíře, teda tady, když řekneme dobře, hovězí skot u nás jako funguje třeba 5000 let, 6000 let, nevím, to mlíko pijeme a teď to celou tu dobu to zvíře se páslo a dostávalo tohle žrádlo, no takže možná jako asi je to víc v pořádku, než probíhá, když probíhá nějakým intenzivním krmením a to jídlo mu změníme. To stejné je, když vezmeme pečivo, že jo, tak pokud jsme tady x stovek tisíc let vyráběli pečivo z kvasu, protože jsme droždí nepoužívali a při tom kvašení neboli fermentaci docházelo k určitým změnám těch obilovin, které jsme tam měli rozemletý na mouku. No tak náš trávicí trakt se možná přizpůsobil takhle pracovanému pečivu a nikoliv to, že někdo tady před 200 lety vymyslel prdopéč a droždí a začalo se to ve své podstatě intenzifikovat a dneska se to intenzifikuje ještě víc a zvyšujeme lepek, který v tom kvasovém pečivu zase ale skoro žádný není, protože tou fermentací ty mrchy, které vyrobily ty proteoletické enzymy, tak ten lepek rozštěpili a ten chleba je takhle mnohem stravitelnější a je tam víc využitelnost minerálních látek a nižší obsah lepku a vyšší obsah rezistentních škrobů, což je jeden z těch jak jsme se bavili o těch nestravitelných škrobech. Jo, takže dneska už jsou i srovnávací studie na to, co dělá kvasový chleba a normální chleba ve střevě vlastně s tou střevní mikrobiotou, jaký na to má vliv. Jo. Takže já jenom, když se čím více v tom hrabu, tak si říkám, hele, tak jako fakt je to o tom, pojďme teda to vrátit trošku zpátky, protože tady jsme sice udělali obrovský pokrok, umíme jako vyrobit všechno, ale bohužel ten pokrok je blbým směrem. A já bych se tady teďka vrátil k tomu chlastu. Chlast, dobře. Protože mě došlo kafe. Obecně, můžeme ještě kafe teda? Protože... Tak já piju, ale teď, když o mě někdo říká, nejsem alkoholik, teda si myslím. To si myslí všichni. Ale Mě jako strašně překvapilo, když jsem si, jako, jak jsou takový ty keci, že? Jako, že chlast nikdy je nejhorší věc, nepít, prostě nejlepší, blá, blá, blá. A pak jako jsou takový ty babičky, že se ty babička si každý den dá paňáčka a dožila se 90 let. Moje jenže. No počkejte. No nebo, no nebo. A to je přesně o tom, co my tady říkáme, že babička se dožila 90 a spojíme to s tím, že denně vyšlukla, že jo, stopku nějaký slivovice, takže je to určitě tou slivovicí, že jo. Jenže babička žila na vesnici, věřila v Boha. Ne, moje babička žila v baráku ve městě. Dožila se 93. Tak. Takže žila v baráku, pila vaječňák, byla v klídku, byla v pohodě, nikdo, a možná hezky vychovala svoje děti, takže nikdo jste jí nesral, že jo, a tak dále, takže možná si zažívala trošku jiný život, možná byla věřící, že jo, to znamená tam, jako ta víra je taky důležitá, jedna z těch důležitých věcí. No, teda měla všechny civilizační choroby, co šly prakticky, ale dožila se 93. Tak v tom případě to byl zázrak moderní medicíny, který i při všech těch chorobách dokázal udržet při životě. Ale vlastně, já jsem se díval na nějaký studie, a zjistil jsem, že jako ta evidence je úplně, jako vlastně jsem z toho úplně šokovaný, protože jsou metastudie, já tady můžu jako to nějaký citovat, ale nějaký člověk to udělal za mě, vlastně jsem našel stránku člověka, který všechny ty studie shrnul, že ho to zajímalo taky, takže všechno si to přečet a já už jsem to nemusel pak číst. A vlastně plast prodlužuje život. Jsou na to metastudie a mě jako ještě šokovalo, v jakém množství, jakože často se říká, jako 2 decky vína denně je vlastně takové jako maximum. A tady oni mají nějaký graf. Když člověk nepije vůbec a když jako teda pije nějaký množství gramů alkoholu denně, což už je jako alkoholismus opravdu velký, tak jaký mají dožití průměrný. A teď tam bylo opravdu, že když člověk nepije vůbec, tak má skoro stejně blbý jako věk maximální, než alkoholici. A když jako optimální někde prodloužení života je někde, si člověk dá 2 drinky denně, což znamená třeba 2 piva, 4 deci vína, 2 panáky, protože oni to říkají nějak, že 14 gramů alkoholu je 1 nápoj. Jakoby. 12, no, už, takhle, pro ženu, chlapi, 24 chlapi mají 2 násobek, takže to, co tak, říkám, jsou ženský tak, polovina. Tak. A teď jako mě fakt šokovalo, že tam byl ten, aby to bylo zase na nule, to znamená stejný věk dožití jako někdo, kdo pije velmi málo nebo nepije, tak jsou to 4 nápoje denně, znamená 4 piva denně, nebo půl litr vína, nebo skoro flaška vína denně. A já jsem říkal, tak to už je přece alkoholismus, jo? Jako, a oni mají na to ale statistiky, že... Nemyslím si, že to tak je. Já jsem našel úplně pravý opak, že v podstatě i ty závěry těch mých metaanalýz, které jsem četl já, byly o tom, že skutečně ten alkohol nic pozitivního nepřináší, že možná... Ten závěr tam byl v podstatě krásný u něčeho, to jsem si zapamatoval, že alkohol nebo umírněné pití alkoholu výrazně sníží návštěvu kardiologické ambulance. Riziko návštěvy, ale výrazně zvýší riziko návštěvy onkologické ambulance. Jo, protože to vyšší pití alkoholu samozřejmě v souvislosti i s tím acetaldehydem, který se tvoří a zvýšenou střevní propustností a zvýšeným zánětem, potom pochopitelně s tímhletím vším jako může souviset. Ale je to v podstatě, ale k tomu zase potřebujeme přičíst, jak ten člověk žije, co všechno jí, jak moc je ve stresu, proč pije, co pije, že jo, a tak dále. Takže těch aspektů je tam zase víc, ale tady jdeme pro sebe, to bude jako já budu, když budu taky hledat, tak taky najdu pro to svoje tvrzení, že jo, tam kouzlo všech těch studií a statistik je dneska v tom a těch analýz, že si vyberu to, co si kolikrát vybrat chci, a to zanalizuju. A tady jako bylo fakt jako vlastně, že člověk toho přečet jako desítky, možná až stovky těch studií. Mm-hmm. A ty, co uváděl, a měl tam teda první segment jako je to dobrý, druhý segment je to špatný. Mm-hmm. A přišlo mi, že u těch je to špatný, to byly strašně jakoby opravdu už jako hnidopišství, protože nemohli říct takovou tu všeobecný hodnocení, jo, když někdo pije 2 piva, no, jako 4 deci denně, no, tak se dožije 85 a když někdo pije 0, tak se dožije 80. Jo? Jako, což z některých těch metastudií pívalo. A že jo, samozřejmě ta korelace je, může být jako bůh věka, ale většinou to bylo přesně, jako, že lidi, co pijou, a pijou jako vlastně, ale už jako hodně, tak mají větší šanci, že něco. Ale to byla jedna jako věc a ještě při tom extrémní konzumaci. A mě teda primárně mě zaujalo, třeba s tím cholesterolem, že lidi, co pili, jestli 2 deci, někdo to tady mám, denně půl roku, takže si snížili cholesterol asi 13%. Hele, je to možný. A to je právě, to bylo jsou ty víno, polyfenoly. Ano, ten resveratrol. A dokonce teda, i když pili nealkoholický víno. Ano. Ano, jako, tam že, je to možná to je trošku, z těch hroznů něco, tak, ale... A já ještě půjdu o kousek dál v tomhletom, jako budem tady rozvíjet teorie a pokračovat. Takže za mě je to ještě o tom, aby to mělo skutečně ten efekt, tak nejenže toho alkoholu jakoby relativně málo, aby v to, i když ono se říká, že i to malé množství toho alkoholu tomu mikrobiomu neublíží nebo dojde k nějaké jakoby modulaci, možná pozitivnější, ale jako fakt v malinkatém množství. Tak, ale jsou to v podstatě něco, na co se spousta lidí vůbec jako netuší, nebo se na to kouká, když někde řeknu, že to piju, že mi to chutná. Tak jsou takzvaně autentická vína. A to jsou vína, které jsou dělané tím pradávným způsobem. Nebo ty biologický? Ne, ne. To je autentický vína, respektive svaz a autentistů má jako jasně daný pravidla, jak to může být. Já doufám, že to jako nezmastím, je to v podstatě o tom, že to jsou nějaký, to jsou ty odrůdy, které jsou pro tu danou oblast typický, nesmí se tam zvyšovat produktivita, nesmí se používat chemie a hlavně to zásadní je, že vlastně pak to rozšmelcujete a necháte to zrát na těch kvasinkách, nebo respektive fermentovat, pardon, na těch šlupkách přirozenou fermentací, to znamená těma autochtonníma mikroorganismama, které jsou tam, a to víno se nesýří potom ani, protože i ty siřičitany, že jo, inhibují růst následně těch kvasinek a logicky, když se potom dostávají ve zvýšený míře do toho střeva, tak tam tomu taky asi úplně neprospívají. Není víno jako víno, a řekněme si na rovinu, že v podstatě ta moderní kvasinka, že, nebo respektive ono to tam stejně je mrtvý, že, takže to není. Ale pokud mi to má trošku prospět, tak je fajn, když ty mikroorganismy jsou ty původní, že, na který jsme zvyklí, který nás osidlovali od začátku, protože to víno pijeme hodně dlouho. Tak ono se dá asi tak jako... Přijde mi, že jako, ale taky ty lepší vína, že už asi budou, jakože i když nejsou jako možná úplně podle těch pravidel, že taky to bude všechno... Je a je to v podstatě... Ty názory jsou samozřejmě nejednotný. Někdo řekne, že ten, kdo pije ty autentický vína, že je prase, že jako neví, že to je hnusný víno. Někdo zase řekne, že ten, kdo pije ty moderní vína, že je prase. Že jo? Takže to je o té chuti. Vždycky je to o té chuti, ale je to, jasně, ale je to o tom v podstatě. A to vám řekne každý, kdo ty autentický vína má rád, že do toho se musíte vpít. A že buď vás chytnou, že to nejde po první skleničce, protože to víno je fakt trošku jiný. A hlavně po každý je trošku jiný. Že není to furt jedno a to samý, že jo, tak jak jste zvykli, že si jdete koupit ten svůj růžák nebo co pijete, že bude furt stejný, že jo, protože tak chceme, ale on je tady, to je vlastně po každý, je to malinkatý, a to jsme asi měli vzít vinaře, no to možná nekecám nějaký nesmysly, ale prostě buď vás to osloví, anebo ne. A já patřím do té skupiny těch, který to víno jakože oslovilo. A objevil jsem třeba krásný Malbec, protože když se bavíme o tom resveratrolu, tak v tom Malbecu, v té odrůdě je vlastně ho nejvíc. A teď ještě je potřeba, aby to víno žilo jako fakt v nehostinných podmínkách a mělo spoustu slunečního záření, protože ten resveratrol je ochranná látka. A čím víc já mu dávám zabrat, tomu té vinné révě, tím víc se tam toho resveratrolu potom tvoří. To je to stejný u ovoce, že ve chvíli, kdy tam chodím a furt to něčím stříkám a chráním a tak dále, a aby tam ani hmyz nešel, tak i těch polyfenolů a těch ochranných látek se tam prostě vytváří o trošku méně, než když to jabko si utrhnu někde v úvoze, kde se o něj ve své podstatě nikdo nestaral a to jabko se muselo chránit samo. To jak s těma dětma, že ve chvíli, kdy jim vytváříme skleníkové podmínky, tak jsou nemotužilí, že? Takže vždycky... A tak jako nejste proti alkoholu jako takovýmu, ale... Jako, že bych byl striktní abstinent? No to rozhodně nejsem, ale je to o tom, proč člověk pije a jak pije, jako pokud je to o tom... No tak samozřejmě tohle bych jako... Já několik alkoholiků už jako bývalých ve smyslu, že už nejsou mezi náma, jako znám a vím, že to je jako strašný, takže to jako nechci nějak bagatelizovat, ale samozřejmě, když někdo je normální, nemá k tomu přírodní sklony, nekompenzuje si tím něco, nějaký problém, tak prostě... Já jako piju whisky a piju, jako když si večer sednu k televizi, tak si dám prostě panáka a klidně každý den, a třeba dva, ale není to proto, že si tím něco kompenzuji, mě to prostě mě to chutná a je to prostě jako dobré to. A to je přesně ta emoce, ze kterou to piju. A to říká, teď nebudu jmenovat, ale říká to jeden náš známý, myslím, že psychiatr, když se ho ptali, a to nebylo alkohol, to bylo kouření, jestli kouření škodí, a on říká, no to záleží na tom, s jakou emocí a s čím to kouříte. Pokud zahulujete stresy a teď že jo, to tam taháte, že jo, abyste si jako udělal na chvilku dobře, Teď říká, no tak na to pravděpodobně umřete, ale pokud si tak jako večer sednete a teď se tam jako podíváte na ten měsíc a teď si tam jako vytaháte to cígo s tou láskou a s tím jako vnitřním klidem a je to na tu pohodu, že jo, a je to za tu odměnu, že jo, to není tam, nehřeším, že jo, ale dávám si tu odměnu. Říká, tak vám to pravděpodobně nic neudělá. Říká, ale teď mě asi mý kolegové plicaři sežerou. Takže já tohle to si myslím, že to je přesně to víno, nebo ta whisky, že jo, nebo ten rum, že si fakt jako sednu sám se sebou a s tou a mě samotným se sebou je teď chvilku dobře a teď si tam jako povídám, že jo, třeba i s tím, nebo povídám si sám se sebou a mám tu chvilku, hezkou chvilku. Ten moment je to v pohodě. V momentě, kdy si prostě tak kluci, jak si sedneme, co holky, dáme si a teď se musím ožrat, aby jsme se vůbec byli schopní bavit a je, bude nějaká sranda, ale musíme napřed vypít každý půl lahve vína. No tak to je napitel, že jo, protože potom... To mě zase, to jsme se tady bavili, tak byl Cyril Hešl a to jsme se zase bavili, jako, že to je svého způsobu, ale taky ne antidepresivum, ale to druhý, když se člověk bere neurol. Anxiolitikum, proti úzkosti. No. Jakože prostě to vlastně taky pomáhá, když se člověk jednou začal zmastí, aby se nezbláznil. Hele, tak jako samozřejmě. Ale taky ano, to má ten... nějaký hranice, že, ano, má to tak. Předávkovat se neurolem taky není úplně dobrý, no. Tak já možná neurol při jakýmkoliv problému. Možná bych se radši zmastil trošku tím půl litrem vína, než jako neurolem. Jako to, možná mi to přijde trošku jako přirozenější, ale jako proti gustu. Mám kamaráda, který mě říkal, jo, ty máš trošku zvýšený tlak a tohle. A on říkal, to jsem měl taky. A vlastně si sám sobě, a taky přesně, doktor mu řekl, žerte tady prášky, nebo tady budete muset tohle. A on jako, on je chytrej, programátor, tak si prostě na všechno načet sám a říkal, no ty doktoři, oni jsou úplně na hovno, protože většina z nich nemá třeba v jako dietologii nebo něco vůbec nemají ánung. Takže oni nevědí, co ti mají poradit, jako, a co máš jako přesně jíst a jak, aby si něco srovnal. On si to naštudoval, naordinoval si, on říkal, já jsem půl roku nebo 3/4 roku říkal, že přestal jíst maso úplně, že byl teda vegan. Doví, jestli i mlíko nevynechal. A říkal, to jinak by nebyl vegan. Tím jsem se opravdu vyčistil. A on teda taky posiluje a říkal, pak jsem ale cítil, že fakt jako slábnu. Že ano, prostě ty bílkoviny, že mi fakt jako chybějí. Takže jsem začal do toho přidávat ryby. To, říkal, když jsem sežral poprvé rybu, to bylo, jsem sežral kilo. To, ten organismus tomu to tak strašně chybělo, že jsem vdechnul prostě celou nějakou strašnou. Ano, vím, znám. Ale pak zase jsem si ale musel přesně dávat pozor na nějaký prostě, že rtutě a já nevím co, těžký kovy, co jsou v těch mořích jako jsou. To jsou ty velký ryby, ale že problém. Říkal, srovnal si tlak, srovnal si cholesterol, srovnal si prostě jaterní, všechno si to prostě říkal, že se cítil jak vyměněnej. No, já jsem teda na to jsem říkal OK. Já jsem takový člověk, že mám rád určitý věci, kterých se nechci jako zbavovat. Protože říkám, že jako bych byl nešťastnější, ale nešťastnější z toho, bych jako vlastně, že kdybych musel žrát k snídani každý den něco, co jako vlastně, když mám chuť na něco jiného, tak vlastně, ale začal jsem jíst poké, což je vlastně mrak zeleniny, rejže a ryba, ale může tam být vlastně i jako jiný maso. A tím pádem jsem jako vyřešil ten problém, že jim málo zeleniny, protože tady v tom je toho opravdu mraky, jsou nějaký řasy, prostě jsou tam, vlastně je tam cokoliv, to je takový strašný mix. Dal jsem do toho tu rybu a potom se mi snížil ten cholesterol. A ještě je potřeba vzít ten oliváč a pořádně to zalejt tím olivovým olejem. Přesně večer, já si dávám rohlík, šunka, sejry, základní moje potravina. Ale ten rohlík jsem si začal namáčet v olivovém oleji dobrým. No. Takže večer a kdyby prostě... byl ten rohlík z kvasu, nebo kvasovej, celozrnej, z dobrý mouky, hezky udělaný. Dobrý rohlík jim, ale vlastně někdo mi říkal, že bílý pečivo, tak můj dneska rohlík, dobrý rohlík dneska stojí 20 korun, to je strašný. To je no, ale pak je nemusíte sežrat 20, že jo? Taky. Ale vlastně mi někdo říkal, že to bílý pečivo není zase tak jako, že se říká bílý pečivo špatný. A dneska vzali žlučník a takže jsem 2 měsíce jet bílý pečivo, šunku, kuře a brambory. Abych nežral to tučný a já jsem zubnul. Já jsem měl dietu bílý pečivo a zubnul jsem. A to jsem fakt jako jet relativně. Ono to spíš bylo o tom, že jste to odtučnil a snížil a hlídal si to a nezažíral a nechlastal, takže logicky ten energetický příjem trošku klesá, než ten organismus jako řekl, hele, bacha, tomuhle potřebujeme přizpůsobit, tak to trošku spadlo. Jo? To je jako normální, ale to je přesně to, že tady v tomhletom já už musím trochu rozlišovat. Mě kdyby někdo nabídl komerční celozrnný rohlík a komerční bílej rohlík, no tak si možná vemu ten bílej rohlík radši, protože v tom komerčním, že zaprvé to neproběhlo tou fermentací, to znamená, není to v tom uvozovkách stavu, který mě vyhovuje, za prvý, za druhý, nemám jako úplně rád jíst tu zemědělskou chemii jako ve velkým, ty pesticidy, že ty rezidua se spíš ukládají v těch šlupkách, takže v tom případě radši šáhnu po tom bílým. Ale v momentě, kdy mi nabídnete bílej rohlík, ale celozrnnej kvasovej chleba z dobrý mouky, no tak o ten ani nezavadím a vemu si ten dobrý, správně udělaný chleba. To je prostě moje uchylka, podle mě bílý pečivo je nejlepší jídlo na světě, jako Vlastně zjišťuji, že mi to, jako když se někdo zdá, jaký je tvoje nejbližší jídlo, jak řeknu rohlík. Což je jako vlastně už jako možná úchylka, ale to je totiž o tom, ještě, že vlastně tady je něco, co se jmenuje glutomorfins. To znamená glutomorfiny, proč vlastně na tom můžete být závislí nebo na tom pečivu, že vlastně při trávení lepku vznikají ty glutomorfiny, které vlastně můžou způsobit potom, že máte pocit, že jste na tom závislí, že vám potom je vlastně dobře. Stejně jako kasomorfin, že jo. Prostě jako chutí, tak, jako. Někdo je zase závislý na sýrech, že jo, což taky může být jako důsledek konzumace toho kasomorfinu, nebo tvorby toho kasomorfinu, protože v těch sýrech tam je nejvíc, protože on se tvoří už při tom zrání těch sýrů, pak se to ještě dodělá v tom trávicím traktu. Takže prostě začal jsem si hlídat kalorie, to znamená, začal jsem prostě... Ten na pytelu, jako to není úplně... A já už vás nechám, to nebudu zasahovat, ne, taky, ne, to jako fakt nedokončíme nikdy. To mě právě zajímá. Začal jsem si teda jako relativně hlídat kalorie, to znamená, fakt jsem začal vážit, mám nějakou aplikaci, že samozřejmě na to je, tady jsem jako věděl, kolik toho denně sežeru a kolik to má kalorie. Můžu tady jako něco číst? No. Jste na to vemu brejle. Tady vám ukážu, jak vlastně, kolikrát možná to jako extrémní hlídání těch kalorií, jak je nesmysl, protože tady se furt říká, no když snížím ten příjem, že jo, tak to klesne a tedy. Jenže to tělo samozřejmě není jako uzavřený systém, že to znamená snížím příjem, no tak jako budu brát ze zásob, tak to tělo funguje, no když jsi mi nedal, tak já snížím výdej, že jo. Což už zjistili v roce 44-45, onen už jednou zmíněný Ancel Keys dělal v této době, což byl konec druhé světové války, tak to jmenuje se to Minnesota Starvation Experiment, nebo Minnesotský experiment s hladověním, kdy vlastně vzali skupinu 32 zdravých mužů, ty napřed vykrmili, pak jim to jídlo sebrali, aby zhubli na určitou hodnotu a pak zkoumali, jak vlastně realimentovat ty lidi, kteří vyhubli v té válce, jak to nejlíp poskládat. Jenže tam vylezly velmi zajímavé věci právě už při tom hladovění, nebo to nebylo hladovění, to bylo polohladovění. Ti lidi měli mnohdy větší příjem, než mají dneska pacienti na bariatrických operacích. Měli 1560 kilokalorií. Takže v roce 2015 tento experiment zopakovali. A já vám tady z toho ocituju vlastně změny, ke kterým došlo, aby jako všichni ti, co tady furt jako argumentují, ti musí snížit ten příjem, aby to šlo dolů. Jasně, ale nemůžu to snižovat moc, protože pak ten organismus, on je na to evolučně zvyklý. Člověk hladověl vždycky, že? Tak. 32 neobézních mužů, napřed byli překrmení, pak jim to sebrali a pak jim to zase vrátili. Výsledky. Změny tělesné hmotnosti. Tak když je krmili, tak přibrali necelý 2 kila. Pak, když jim to sebrali, zhubli 6 kilo a v zápětí během 2 týdnů, když jim přijeli hned za ty 2 týdny, 3,5 kila zpátky. Ale teď přijde to zajímavý. Kalorická restrukce redukovala jak tukovou hmotu, tak netukovou hmotu. S tím, že úbytek tukové hmoty byl za ten, myslím, že 3 týdny 114 gramů, úbytek netukové hmoty 159 gramů. Teď to rozvedeme. V rámci té netučné hmoty poklesly kosterní svaly o 5%, játra o 13% a ledviny o 8%. Kalorická restrikce také vedla ke snížení klidového metabolismu o 266 kilokalorií denně. Srdeční frekvence o 14%, krevní tlak o 7%, clearance kreatinu, ano, dolů o 12%, náklady na energii při chůzi o 22%, aktivita sympatiku o 38%, hormony sytosti klesly zhruba o 50%, inzulín o 54%, hormony štítné žlázy o 39%, testosteron o 11%. Takže ten organismus se skutečně adaptuje, takže já nechápu, když tyhle... A některé ty věci z toho byly ale dobře, ne? Že klesne... Jasně, ale jako když vám klesne spotřeba těla a pak tam taky můžeme řešit nějakou tělesnou teplotu a další, tak ten organismus se adaptuje. Že? Já když se potom najím, tak ono to zase něco vyskáče nahoru. Takže to jsou v podstatě věci, kterými ale potom znemožňují vlastně pokračovat dál. Když se mi ten metabolismus, já tady něco snížím a ono mi to klesne k tomu zase, protože to tělo se snaží vyrovnat ty ztráty, protože si vemte, že evolučně úbytek hmotnosti byl spojen se strádáním. To nebylo proto, to tělo nikdy nehublo, ten organismus nikdy nehle, seš tlustej, tak to musíme sundat, jo, je to dobře. Prostě když jste hubnul, když jste neměl co jíst, nebo když jste byl nemocný, tak logicky se vyvinuly mechanismy, jak tomu zabránit. Takže já nemůžu redukovat hmotnost tím, že budu neustále ubírat jídlo. To jenom povede k tomu, že se to začne přizpůsobovat a to je přesně to, že, jak se říká, ty tlustý podvyživení. No, prostě oni jedou na daleko nižším příjmu, na kolikrát nekvalitním jídle, to znamená mají deficitní příjem jak makroživin, tak ale hlavně mikro. Já bych to teda ale upřesnil, já jsem zase tak radikální nebyl. Já jsem si, že já bych podle nějakého měření, bych měl mít třeba 2200 kalorií denně, kdybych nic nedělal. To ne, to je bazál ve vašem případě. Bazál. A bazál je něco, co neexistuje ve své podstatě, takže hovoříme o klidovém metabolismu, takže 2200 plus 10%, takže 2400. Dobře, jste velký, těžký. Já teda tím cvičením, když jdu cvičit, tak třeba 700, 800 jako spálím. Takže jsem jako jel, že prostě bych měl mít, já nevím, třeba o 200, 300 denně míň, než co jsem jako spálil, než bazál plus to jsem spálil. To znamená, když jsem třeba 2,9 měl dohromady, jakože jsem teda 800, tak to je špatně. Takže berte to tak, že ta klidová spotřeba je opravdu to, když si lehnete při pokojové teplotě a nic neděláte. Ale vy třeba jíte a trávíte jídlo, to je další energie. Vy vyrovnáváte teploty, další energie. Vy pracujete, další energie. Chodíte třeba trošku, další energie a jdete cvičit. Jo, tak tady tato věc to jako hypoteticky... Jo, to znamená, že to není jenom ten klidovej plus to cvičení, ale naskládáme tam všechno. Ano. Přesně tak, to znamená, ano, já to optimalizuju o tom, abych tomu tělu nevytvářel stres, tak mu něco sebrat musím, že jo, logicky, když se potřebuji dostat do toho, musím vytvořit lehce deficit, ale jde o to spíš ne prohlubovat kalorický deficit, ale zvyšovat metabolický obrat, to znamená, cvičím, hejbu se, a optimalizuju utilizaci živin, to znamená to, jestli spaluju cukr nebo tuk. A logicky v momentě, kdy se přežírám sacharidama na vysokosacharidových dietách a teď tam mám snídaně, svačinka, oběd, svačinka, večeře a pro jistotu ještě druhá večeře, abych neumřel hlady v noci, no tak ztrácím něco, co se jmenuje metabolická flexibilita a to tělo v podstatě pořád sunu jenom do spalování glukózy. A na ten tuk si nešáhnu, skoro vůbec. Jste to tady viděl, že toho aktivního ubylo víc. To je právě zajímavý, tak super. Protože že jo, já jsem vlastně, se mi stalo to, že jsem teda bušil, doufal jsem, že naroste hmota svalů. Někde jsem se měřil, tam mají i nějaký inbody, že jo, v tom fitku. Takže mám nějaký průběžný měření tím inbody, který je divný, moc nevycházelo. Jako ty protože jsou vždycky, já jsem ztratil 10 cm v pase, neztratil jsem žádnou váhu, a to inbody ukazovalo, že jsem ztratil svalovou hmotu. Tak to je jako blbost, že když jako ztratím tuk na břiše. Jsou tam taky ty játra, ledviny, že? A něco z toho bylo, ale ve většině případů ano, ten úbytek centimetrů v pase by měl korelovat de facto s úbytkem tuku. Ale já jenom, pardon, jenom abych to jako dokončil, že jsem jako teda, nabral jsem sílu, prostě zvedám fakt jako o 30% víc třeba, než jsem před půl rokem. Ztratil jsem teda prokazatelně opravdu jako tukovou hmotu někde po těle a zároveň jsem nestratil skoro žádnou váhu. To znamená, já nevím, měl jsem 110 a po půl roce jsem měl 109. Jo? Takže já jsem jako nasranej, jsem nezhubnul, ale vlastně jsem posílil. Ale máte 10 čísel v pase dole. To je to zásadní. Ano. To tak je to riziko. Dělal jsem to blbě, nebo dělal jsem to dobře? Já myslím, že jste to dělal dobře a že jste teď jednoznačně prokázal to, co já jsem tady kolikrát četl, protože i v kalorickém deficitu můžete přibrat. Což vám se ve své podstatě povedlo, že jste otázka, tam jestli dobudoval... Já totiž jsem pak na to trochu, jako na to měření jsem se pak, jako, když jsem si jako tak zajel, co vlastně cca jim, a tak jsem si jako říkal, už na to prdím, nebudu to každý den blbec vážit, tak jako jsem začal jíst tak jako relativně free, ale tak si to hlídám. Ale já jsem zjistil, že vlastně jediný důvod mý jako obezity je podle mě... Jednak, ale spíš jako takový ty nárazový akce typu, že se ožeru v hospodě a vypiju 10 piv. Hele, tohle bych asi jako úplně neviděl jako ten zásadní problém, že to musí být šňůra. No ono to občas se to tak povede. A to je přesně, ale to, co my nevnímáme, protože většina lidí se neváží každý den, aby zjistila, ty vole, teď uběhlo 10 dní a mám o 2 kila víc, nebo možná o Vánocích. Ale ten metabolismus je geniální v tom, že on to umí v podstatě jak tlumiče na autě, on to filtruje, že když jeden den nejíte, druhý den se přejíte, tak tam se jako nic nestane. Ale průšvih je, než se dojde k té adaptaci, to znamená, já když jednorázově zvýším ten příjem a teď to táhnu, tak než ten organismus řekne o takovýto, hele bacha, je toho víc, pojďme zvýšit spotřebu trochu, ať se toho zbavíme, tak v ten moment ta váha narůstá. To stejný je směrem dolů. Já když ten příjem seseknu, tak než ten organismus se jako zpamatuje, tak něco zhubnu. Každý hubnoucí vám tohle to řekne, že takhle to probíhá. Ze začátku ta váha jde dolů a pak se to najednou zastaví a neděje se nic. A čím víc přidávají a čím víc se snaží, tím je to furt stejný. A nebo nedej bože se to začne vracet ještě ke všemu. Jo? Já mám právě taky úplně, jakože vlastně to bylo strašně zvláštní a jediný, co mě na tom teda uklidňuje, je, že jsem prostě ztratil ten, reálně prostě teda ty obvody prostě jsou lepší a výrazně, jako pro mě padají kalhoty, ale váha přitom byla skoro stejná. Teď kvůli té žlučníkové dietě jsem fakt zhubnul asi 4 kg. No. Ale to jsem vlastně žral rohlíky, máslo, sejra a jogurty, jo, prostě to jsou všechno v zásadě nezdravé věci, jako akorát nedráždí ten žlučník. Jako úplně na másle nevidím, jako tam jediný, co by se, o čem by se dalo polemizovat, že tam není žádná zelenina. Takže čokoládový jogurt, já to dá bílý nejde. Aha, dobrý, no tak dobře, tak fajn, no tak. Je potřeba hovořit přesně, ať nejsme u toho, jak kuře s bramborem, že jo. Je potřeba si to opravdu kolikrát vyspecifikovat, že si někdy připadám jak v Americe, že musí se na kafe napsat pozor horký, že jo. Proti lidskosti. No to není, to je prostě to, co je normální, přirozený, že jo. A to je přesně zase o tom, co si vyživíte v tom tlustém střevě. Tam je ten druhý mozek, že jo? Tam je ten enterální nervový systém, který pak šoupá ty informace zpátky do té hlavy. Takže dneska se ví, že když jako živíte to střevo nebo sám sebe určitým typem potravy, ty mrchy se vám tam trošku přetočí, no a pak začnou vysílat zase do mozku signál, hele, naval tohle, my to chceme. Takže já potřebuji udělat tu změnu. A je to pro mě i příjemný, moje chuťové pohárky to vnímají jako příjemnou chuť. Takže já když udělám tu změnu, tak se chvíli trápím, ale údajně během 10 dnů se vám tady vymění i to v té puse, to vnímání té chuti. A vy už to najednou nechcete. To znamená to o tom to přeměnit a vydržet určitou dobu. A to je přesně o tom, že když tohle uděláte a pak si třeba po měsíci dáte šunku, tak já ale to je slaný, takhle ta slunka přes šunka taková slaná nikdy nebyla. Že? To je jenom o tom, že jinak vnímáte už potom tu chuť. To znamená, ta chuť v uvozovkách se vyčistí a vnímáte jinak. Jinými slovy, když malý dítě zase na druhou stranu zmršíte tím, že v době, kdy on si pochutnává na tom, co mi ochutnejte dětskou výživu, že to je nepoživatelný a to malý dítě má je úplně v takovém tom orgastickém vytržení, když tu přesní dávku vidí, že ty chutě vnímá jinak. A jakmile mu nacpeme nějaký koření, sůl, bonbon a tedy, no tak ty chutě přetočíme a on už tohle nechce, protože je to pro něj nevýrazný. Takže v momentě, kdy v podstatě vyčistíte to jídlo, zbavíte ho těch průmyslově vyrobených sraček, které jsou obarvený, ochucený, hezky zasladidlovaný, zakonzervovaný, teď ještě to dostane tu nálepku, jakože to je vlastně zdravý a zachraňuje to tu planetu, no tak si začínáte dělat ve své podstatě peklo a tak si zase změníte ten mikrobiom malilinka to a on to zase potom chce, ale vy nevnímáte, že si děláte blbě, že vlastně tou změnou toho mikrobiomu si můžete začít způsobovat různé chronické zdravotní obtíže a tedy. No ale abych se dostal vlastně k té otázce, k tomu samotnému teda vlastně doporučení. Furt jsme u toho cholesterolu, co jsme začali před hodinou a půl. Ne. Takže jako řekněme, já teda jako nějak sportuju a teda takhle. Jsem nějakej, vím, že mám prostě třeba ještě 10 kilo zbytečného sádla navíc a chci teda nějak sportovat, chci dát těch 10 kilo dolů, ale zároveň přitom nabrat hmotu nebo si zlepšit prostě výkon kardiu, v čemkoliv. A teď jako vlastně každý kulturista řekne, že prostě se nedá nabírat hmota a nežrat. Jakože je blbost mít kalorický deficit a nabírat celou hmotu, ale to jako prakticky nejde. Ve své podstatě i v tom kalorickém deficitu dneska je prokázaný, že v podstatě i trošku nabrat můžete. Jo, že jako samozřejmě. Že není existuje to způsob, jak já můžu schodit 10 kilo a zároveň teda jako nezeslábnout? Vlastně. Takhle. Jde to samozřejmě dost těžko, protože to už je taková jakoby fakt jako citlivá práce, jak to nastavit. Ale pak je potřeba taky myslet na to, že to není jenom o tom jídle a o tom sportu, ale taky o odpočinku. A čím jste starší, tím toho odpočinku potřebujete víc. Takže jestli máte druhou mízu a máte pocit, že to teďka strhnete, tak vám garantuju, že za půl roku skončíte na tom jako s totálním vyčerpáním organismu, protože to tělo už to přestane zvládat, regenerovat. Takže já si to potřebuji trošku rozplánovat, bejt normálně jako normální, stát nohama na zemi, protože my chlapi jsme idioti, že jo, v tomhle, protože máme pocit, že jsme třikrát byli v posilovně a ono to teď začíná jít a já si každý trénink můžu přidat 2-3 kila někam. A nevnímám to, že ten organismus mi jako říká, hele, už se na to vyser, jako fakt už je toho hodně, abych si potřeboval dáchnout. Což když jsem mladý, že jo, tak to jde podstatně rychleji, protože ta moje produkce hormonů je o trošičku lepší než v tomhle věku. No tak to naše ego, že jo, nás žene dopředu, aby jsme furt přidávali a pak to najednou skončí tím, že už nemůžeme. Takže je to o tom myslet na to, že jsme pánové ve středním věku. Sice mentálně jsme pořád 18letí, že jo, co si budeme nalhávat. Ale že holt musím respektovat i ty limity toho svýho těla, který mi říká, hele, odsaď, pocať. A jako když to budeš respektovat, tak budeme furt nahoru. Vemte si to, kolik je úžasných sportovců ve vysokém věku, ale už jsou ty chytrý lidi, kteří o tom přemýšlejí a jako přesně vědí, dneska to půjde, dneska to nepůjde. A co to znamená ale tohleto? Protože jako já se přiznám, že mi to až jako překvapilo. Zažil jsem, jako celý život jsem si jel v té posilovně tak jako takový ty basic věci, co prostě zase znám. Teď jsem vzal trenéra, přidal jsem do toho nějaký právě crossfity a takovéhle věci. Loni jsem hodně plaval, že jsem se dostal, že uplavu kilometr třeba, no, jako, že jsem nikdy neuplaval. Ale, takže jako vlastně dřív jsem byl takový strašně jako jednoučelovej za mláda, že jsem prostě zvedal činky, protože prostě, abych jako neschnil úplně. Ale teď jsem jako do toho přidal i nějaký jiný pohyby, aby to bylo takový trošku lepší. A překvapilo mě, že přestože jedu jako víckrát, třeba týdně, a střídáme partie a ten člověk trošku mi teda jako radí, co je pro mě lepší než něco jiného, ale v zásadě jedeme jako na sílu prostě, tak jsem míň unavenej. Naopak jako se necítím se potom nějak vyčerpanej. Jo, že až mě to jako překvapuje. Zaprvé tam nějaká paměť, že jo, sportoval jste i předtím, to zná, to tělo se k tomu vrací. Za druhý možná to máte fakt jako dobře rozvržený, dobře naplánovaný. Zase tak vymakaný to nevadí, ale tak jako je to o tom... Ale... Ano, i ta spontanita, takový to, že nejdu na krev, ale ta spontanita za mě v tom, že cítím. Tak jak to spontánně znamená, cítím, jak to vlastně je, jak to co zvládnu. Tak pokud to respektuju a nejedu podle toho, že a dneska jako egoisticky jsem řekl, a dneska přidám 10 kilo, spontánně cítím, že to nejde, no tak to nebudu rvát, ale jedu na pocit a jedu na radost. Ale k tomu jste upravil i jídlo, že jo? Jsme se bavili, že to je o trošku lepší, přece jenom. A pokud je tam i dostatek spánku, protože to nám začíná občas taky docházet. Co je dostatek spánku? 7-8 ve vašem věku. Já mám tak 6, no. To je relativně málo, protože zase ten nedostatek spánku, ale to je stejně i potom přebytek spánku. Zvýšené riziko nadváhy, obezity, hypertenze, diabetu a celý řady dalších onemocnění. Dokonce i Světová zdravotnická organizace práci na směny vyhlásila jako potenciální karcinogen. Nebo a vlastně ta organizace, jak se tam ten Irak, nebo jak se jmenujou, ti, co bojují s tou rakovinou. Že jo? Takže ty to zařadili právě na seznam potenciálních onkogenů. Takže ten spánek se prokazuje, jsme ho dlouho neznali. Ale koho by to zajímalo, tak knížka Proč spíme je naprosto dokonalá. Tam je to všechno vysvětlené jako úplně luxusně. Takže těch 6 hodin je fakt jako relativně málo. Chtělo by to ještě aspoň hoďku přidat a v momentě, kdy se fyzicky zatěžujete, tak potřebujete i jako v toho spánku přece jenom o trošičku víc. Jo. To znamená, že teď je to možná, ty začátky jsou opravdu kolikrát o tom, že se vezu na tom laufu, že jo, na té vlně té mozkové chemie, i která tam je, ty endorfiny a dopamin a serotonin, že to všechno, co se mi vytváří i při tom pohybu, takže jedu a to je právě ten průšvih, že potom nevnímám to, kdy to tělo už začíná jako hamovat a říká, hele bacha, jako pojďme přibrzdit trošku, pojďme si trošku odpočinout, ať se nepřetrénujeme, jo? To je přesně, to je ten dobrý sportovec, vrcholovej, který ví, jako hele, dneska dáme trénu jako... Dáme to lehčí, protože já cítím, že dneska to není dobrý. Nebo pojďme teď dát volno, anebo teď můžeme přidat, protože teď cítím, že to je opravdu dobrý. To je... Tak u mě je možná výhoda, že kromě toho té zátěže přímo při tom sportu, tak já mám sedavý zaměstnání, debilní, a skvělý zaměstnání, ale debilní, že sedavý. A plus jako, když jsem doma, tak já jsem člověk, co si fakt jako lehne na gauč a čte si, že? Takže jako... To čtení je skoro možná jak spaní, že jako, že to tělo jako možná regeneruje. Není, ale je to o tom, že přepnete možná, je to ta odpočinek, že ta četba, pravděpodobně pokud jako jste fakt v té knížce a není to nic těžkého a zásadního a není to horor a teda, tak vlastně tam přepnete z toho bojuj, uteč, do toho odpočívej, uskladňuj energii, což je ve své podstatě to zásadní a to důležité, to, co tam potřebujeme mít taky. My furt žijeme v tom, že odpočíváme jenom ve spánku, ale to není pravda, že my tím, že jsme přetížený furt a ta aktivita toho sympatiku tam prostě dominuje, tak to je ta bourací, že jo, část. A já potřebuji i stavět, já potřebuji opravovat. Takže a toho dociluju právě v tom, když odpočívám, když si čtu tu knížku nebo když tady čumím, to je přesně to, jak se ukazuje ta meditace, jaký to má vliv na tělo. Dneska to nejsou, že někdo to považuje za šarlatánství, dneska jsou na to studie, obrovské množství studií, které říká, ano, má to obrovský efekt na psychiku, na tělo, vlastně na celý ten organismus. To znamená to, že já si dokážu už dneska, už nejsem v tom laufu, že jo, ten mladý idiot, 30-letý, egoistický, který prostě jde a teď seká ty výkony a vydělává ty prachy. A už jak říkají naši dědečky, já už si dokážu ulevit, já už si dokážu spočinout, že jo? Takže to, že si dokážu ulevit, že dokážu ubrat, no tak tomu tělu nechám ten prostor na to, aby se z toho otřepalo, zregenerovalo a zase mohlo jít do toho boje. Ale nemůžu furt bojovat, to nejde. Já potřebuji odpočívat a čím jsem starší, tím možná umím o něco lépe bojovat, možná bojuju efektivněji, ale ten odpočinek stejně potřebuju. Tohle já už jsem vlastně pochopil teda možná jako mladý, no, protože že, když jsme dělali první nějakou věc, tak jsem přesně na 4 roky jsem se zabejčil a valil jsem jako kůň. Pak jsem se z toho samozřejmě zhroutil, když to skončilo. A tak jsem říkal, OK, já o víkendech už dělat nebudu. Ano. A přes časama to taky už jako... Dneska už jsem zažil, jaký to je být půl roku na práškách, prostě úplně koukat do stropu a říkat si, že kdyby na mě spadla atomovka, je mi to úplně jedno. Ego je svině, co? No, takže jako, to, že jde do různých věcí. Takže, a to bylo prostě jenom, to bylo vlastně takový PTSD, že jo, takový posttraumatický syndrom, že člověk má brutální zátěž, že jo, a pak jenom ta zátěž zmizí a on neví, co se sebou. Plus teda samozřejmě tam už je spoustu dalších procesů, ale se s člověkem děje potom po té ztrátě toho stresu, ale takže vlastně jsem si říkal, ne, já už to takovýhle přepětí, to není nic pro mě. No ale ještě teda zpátky k tomu, jak se teda, jako co bych měl teda jako vlastně, abych, když chci ztratit těch 10 kilo sádla ještě jako nadbytečných, ale zároveň jako teda nechci zvedat míň, tak jako co je cesta? Prostě suplementovat bílkoviny, prostě, aby to mělo z čeho stavět? Ne? Asi jako taky úplně ne. To je o tom, že fakt, já sice jsem tady na jedné straně řekl, že ten příjem výdej, že to jako není úplně to stěžejní, takže je to spíš o tom, podívat se celkově na to jídlo a jako samozřejmě to nějak jako vyladit. Jo. Stejně tak jako v té domácnosti taky potřebujete znát ten rozpočet, že jo, kolik zhruba vám přitejká peněz, to zná, kolik si můžete dovolit utratit, když máte méně, holt, potřebujete trošku víc přidat. Takže aby i v tom jídle ten rozpočet byl takový jakoby zhruba vyrovnanější, ten výdej možná byl o trošku větší, ale ne o moc, aby jsme tam tu džuznu nevytvořili příliš velkou a pro ten organismus to nebyl stres. Aby to nebylo furt stejný a monotónní, to je jak když budu jíst furt stejně, že, tak je to stejný. Teď budeme-li se bavit jenom o spotřebě energie a přizpůsobení se, jako když budu trénovat ten bench, že, každý den přijdu a vemu tu osu a naložím na ní 100 kg a udělám 3 opakování po 8 nebo 8 opakování ve 3 sériích a každý den udělám jedno a to stejné, tak pak si ty prsa můžu měřit po půl roce, jak chci, a nepřeroste mi ani centimetr, že, protože to tělo už si na to zvyklo. Takže já ani v tom jídle to nemůžu mít furt stejný, což je ten průšvih, že jo, všech těch dietářů, že jo, kteří to mají každý den jedno jak druhý, počítají těch 150 zrnek rýže a vaří 10 minut zase s 3 kapkami olivového oleje. Pak se diví, že vlastně fungovalo měsíc a pak se už nic dalšího neděje. Potřebuji si občas dopřát něco, hlavně, ale to zásadní je, potřebuji z toho mít radost. Potřebuji vnímat, že mě to baví, že mi to dává něco navíc a že vlastně jdu dopředu, ale potřebuji včas i zahamovat. To znamená, potřebuji mít dobrý jídlo, potřebuji mít pestrý jídlo. To se odkážu zase na ten mikrobiom, protože potřebuju živit všechny ty mrchy tam a každá si papá něco svýho. To znamená, to se týká hlavně ty rostlinné stravy, to znamená tu rostlinnou část potřebuji mít dostatečně velkou, dostatečně pestrou. Pak se rozhodnu, jestli teda budu jíst jenom to veganský, anebo jestli budu jíst i ty živočišné věci. Já jsem proto i tam zařadit určitý podíl toho živočišního, to znamená masa, sýrů, vajec a tedy, protože přece jenom, když sportuju, ta bílkovina je dostupnější, líp stravitelná, koncentrovanější, hodnotnější možná a tedy. Takže což by nám třeba vegani rozporovali teď trošku, že když to správně nakombinujeme, tak dosáhneme stejného výsledku, což taky je pravda, ale když nejsem úplně kovaný, nebaví mě to, tak si tam zachovám trošku toho živočišného v tom. Dobře se vyspím, nemůžu udělat chybu. A hlavně to furt neřeším, že jo, to je prostě, to jako nechám to tam být, to jak jezdit autem, že jo, taky neřeším každý den, když do toho auta sednu, aha, tak tady je spínací skřínka, sem dám ty klíčky, že jo, tady mám ty pedály, tu šaltpáku, že jo, a po každý se dívat na úplně všechno, tak jste mrtvý. A hlavně pak celou dobu je to jako, že jo, 4,9. No tak když se chci svíst, musím na to šlápnout, ale o tom musím být vědomější, že jo, ale je to v podstatě o tom, že spousta těch věcí, já přece nemůžu od rána do večera jenom řešit, jako jestli si mám dát tohle nebo tamto, já to potřebuji mít tady v tom softwaru, že jo, nahraný a zvědomit se u toho jídla, tohle jo, tohle ne, tohle si dávám jenom občas, tohle jíst nebudu vůbec, protože to mi to nedělá dobře. A jak to máte ještě s takovým tím jíst málo a často? Ne, jíst hodně říkají, a méně často, to už dávno nikdo neříká. Mě to říkala dietoložka před rokem, když jsem někde byl na nějakém šetření. Dietoložka evidentně nečte, co je v podstatě dle nových studií. Prostě ano, je to méně často větší porce jídla. Pokud chcete znova získat takže tu metabolickou flexibilitu. Takže teďka jako převažující názor je, že se... No tak asi tak. Co já celý život vlastně dělám snídaně, oběd, večeře. Posledních 10-15 let se říká, jako snídejte obědvejte, večeřte, vyhoďte svačiny, nejste malí děti, ani vrcholoví sportovci, abyste... Mě to všichni říkají, že svačiny, furt mě všichni nutějí do svačin. Já vím. Tak jo, tak je to jejich názor, tak... Ale to já neříkám, že to říkáte špatně, jako mě to, jako tohle, já jsem pro... Ne, to jako upřímně řečeno, já už několik let se svýma klientama to řeším takhle a všichni když se o tom bavíme, úleva. Zbavili jsme se těch svačin. To je neuvěřitelná úleva, že ta největší zátěž pro ty lidi jsou řešení těch svačinek. Kdy si dát, ty vole, uplynuly 2 hodiny. Ježišmarja, svačina, jo, já jsem měl včera tohle, co si mám dát jinýho, aby to teda bylo pest. Nesmysly, nepotřebujete svačiny. Nikdo to rád slyším, to je moje životní filozofie, v svačiny mě vždycky srá, když to někdo říká, kdo to úplně vytáčí. Ale jako nedávno mi to jeden člověk jako vysvětloval fakt jako dobře, že vlastně furt jako člověk tak trošku přitápí pod tím kotlem toho spalování. Jakože že ten organismus s tím, že mu dodávám furt, a vy jste to na začátku jak říkal, že zároveň ho tím jako nutím spalovat furt ty cukry a ne ty tuky. Ano, jako samozřejmě pak někdo začne argumentovat dobře, tak vyhoďte sacharidy a dejte tam jenom ty ostatní živiny, to znamená bílkovinu a tuk, nebo snižte množství sacharidů, ale ono to zase až tak jako úplně nefunguje, i to trávení si občas musí odpočinout a já potřebuji se krmit až v momentě, kdy jako fakt ten žaludek je prázdnej a je připravený na další jídlo a ne do toho roztráveného jídla házet další a další věci a teď jako si vemte, že většina z nás je neustále ve stresu, to znamená to trávení není úplně ideální. Takže já tam mám roztrávenou snídaní, do ní prdnu svačinu a do toho pak ještě tam narvu v oběd a odpoledne už chodím a ty vole zase další svačina. A pak jsem z toho tak frustrovaný a s tý prácou, než večer se přežeru, v noci se nevyspím a začíná to celý znova ráno, protože se budím nevyspalý, hladovej, unavený a potřebuji víc jíst a roztáčí se jako ten bludný kruh. Prostě mám jíst v momentě, když se mi objeví přirozená potřeba jídla, když mám hlad. A ne? A když se mi objevuje nepravidelně, když prostě dneska jsem třeba já jet až já nevím, v 2:30. Protože... A stalo se něco? Umřel jste? Máte doufám, pocit, že z toho jídla, dám který si teďka dáte? Dám se teďka toho žlučníku, jak tak různě pobolívá a dneska jsem to zrovna zkusil už jako si dát jídlo opravdu. Ale je to v podstatě o tom, že fajn pro ten organismus je, když zavedete nějakou rutinu a jíte relativně v pravidelných časech, protože to tělo se vlastně nastaví do toho režimu teď čas k jídlu, čas k dílu. To znamená, já potřebuji mít i správnou inervaci trávicího traktu, aby se mi tvořily trávicí enzymy, aby se objevila správná motilita toho gastrointestinálního traktu, abych to prostě dobře strávil. A když to nastavím v pravidelných režimech, což jako když ty svačinkáři, že jo, v pravidelných intervalech jedí, tak mi říkají, máme po 2 hodinách hlad. No nemají, že jo, to je jenom ten organismus je takhle zvyklý, že dostává to krmení. Každý zvíře v zoologický, nevím v kolik, v 5 hodin se krmí, tak už stojí u toho výběhu slintá, že jo, mele čelistma a čeká na to jídlo. Takže já, když si to nastavím, dám si tu pravidelnost, tu rutinu do toho zavedu, no tak se mi i to trávení zlepší a jim pravidelně a i pro mě to je celkově lepší a teda. Takže ta určitá rutina a ta pravidelnost, ta sesynchronizování celého toho biorytmu má svůj poměrně zásadní původ. A fasting? Fasting, proč ne? A takže fasting jako dává smysl a jako může to fungovat? Dá, ale musíte mít zase samozřejmě určitá pravidla, aspoň trošku nějaký. Tam je na jedné straně, proč ten fasting, že? Nebo respektive proč to prodloužené lačení, nebo proč občas hladovět. A je to v podstatě o tom, zaprvé jsme se bavili, že ten organismus na to je zvyklý, jo? Že vlastně on to umí se s tím poradit. Takže já když jim, tak podporuji veškeré ty anabolické procesy v těle. To zná to tělo. Staví. A já na to dávám takový příklad, jako aby to člověk pochopil, že vy si pozvete do bytu dělníky a řeknete, tady chci tyhle ty nový příčky vyšvihnout a teď jdete a kopnete do nějaký tý starý a tahle půjde pryč a tak dále, tak stavte. Teď oni staví, že? A teď vám tam staví ty nový příčky, mezi tím jsou tam ty starý napůl zbouraný, do toho jim tam padá ta malta, cement, že? Občas vohnou nějaký ten profil, tak ho vyhoděj. Teď vy tam přijdete a zešílíte, protože sice máte nový příčky, ale haldu bordelu kolem. A občas jako člověk je prase, že jo, tak to nevnímá, řekne hlavně, že mám ty nový příčky, tak se tam brodíte, až se brodíte po ty kolena, že jo. A když vám to nevadí, ale když jste jako normální vědomý, tak řekne, hele, hoši, stop, v tomhletom se nedá žít, já si tady potřebuji uklidit. To znamená, a protože jste lakomý, že jo, trošku a spořivej a záleží vám na tom všem, tak to, co půjde ještě zrecyklovat a opravit, tak použijete někde na něco, kde to jako akutně, hele, tady to nedodělali, tak já to tady dotáhnu, že? A tohle to všechno ostatní vyhodím. A to je přesně o tom, když jim stavím ty příčky, ale ne zcela dobře uklízím. A zároveň vytvářím třeba i určitý zmetky. Jo? To znamená, tam tvořím třeba bílkoviny podle nějakého kódu a teď se mi to nepovede, blbě to poskládám, to tělo to nepoužije, odpadne to tam, pak se tam hromadí zoxidované proteiny. Teď když teda tuky, lipidy, teď v podstatě, když vlastně furt jim, tak i ty přestárlý buňky, které měly naplánovanou tu smrt, tak řeknu, a nám je tady ještě dobře. On nás furt krmí a my budeme žít. A teď zamořujou celý to okolí. Takže já když pak přijdu a řeknu a dost, tak spustím ty očistní procesy, z níž takový ten nejznámější, ta autofágie, že kdy vlastně začnu uklízet a teď všechny ty poškozené proteiny, ty poškozené organely a ty staré buňky, to všechno v podstatě zlikviduju, buď něco zrecykluju, něco vyloučím, to znamená v tom organismu uklidím. A pokud to nedělám, tak samozřejmě ten odpad se tam hromadí a to je přesně o tom, že pak udaří ta 50, 60 a už to jede. Cukrovka, hypertenze, cholesterol, to znamená takový ty nezdělný onemocnění, nepřenosný onemocnění, jejich základem je vlastně zánět v tom organismu. Sice to má, všude jsou, jako ty příčiny jsou trošku jinak, ale prostě tohleto je s největší pravděpodobností jeden z těch problémů. Plus ten rozbitý mikrobiom a tak dále. Takže jak jsem říkal, nemám rád, že se řekne, že tam je jenom jedna ta příčina. Takže já když jim a nejím, že určitou dobu, což je třeba i v 12-14 hodin dneska se ukazuje, tak jako aspoň trošku uklidím. Což ale neznamená, že hladovím, protože v těch zbývajících třeba 10 hodinách, kdy jim, tak tam to stihnu zase všechno dojíst. Když to chci prohloubit, tak si třeba do toho hladového okna ještě šoupnu nějakou těžší sportovní aktivitu, kdy to tam vlastně tím katabolismem vlastně ještě žduchnu a pak zase začnu stavět. Takže ten fasting určitě, nebo fasting, to časově omezené jezení nebo občasná hladovka, tomu organismu jednoznačně prospívá. Ale teď si zase řekněme, že to není jako děti by to nemuseli dělat, těhotný ženský ne, přestárlí lidi s poruchama příjmu potravy a tak dále, kde je riziko. Takže zase nemůžeme říct paušálně a všichni to dělejte, protože já zase si musím zvážit. A teď do toho ještě potřebuji zakomponovat to, kdy to mám zařadit, protože pak do toho ještě vstoupí něco, čemu se říká chronobiologie, respektive chrononutrice. A já ten fasting potřebuji správně, nebo to časově třeba omezený jezení potřebuji správně na času. A protože jsem skřivan, ale budu se ládovat večer, protože si vymyslím, že budu teda mít jenom pozdní oběd a večeři, tak mi hrozí daleko víc, že z toho jídla budu tlousnout, protože už se tam rozvíjí u mě jako uskřivaná větší inzulínová rezistence. Ale tím, že se přežeru na noc a jdu spát s vyšší hladinou krevního cukru a vyšší hladinou inzulínu, že to je složitější to pak odbourat, no tak ale nevyloučí se mi růstový hormon, který mi pomůže bourat tuk a zregenerovat organismus, takže já se ráno budím daleko víc zmaštěný. Takže já potřebuju i to přiřadit trošku tady k tomu. A nebo ten život tak nějak jako nastavit, aby tomu odpovědět. To jsme u té rutiny zase zpátky. To znamená, i když já jsem třeba sova a teď jsem tím životem donucený fungovat jako skřivan, no tak to potřebuji dělat pravidelně a ten systém přece jenom přeřídit a pak žít, ale neodbočovat z toho. Jo, takže to je jak řízení auta, že jo, ty zákony, tam prostě musím se to naučit a pak už jedu. A já jsem jenom vědomý v těch situacích, jako nemůžu jet v autě, psát SMSky a dělat ostatní věci. Takže na ten moment, kdy řídím, nebo na ten moment, kdy jim, nebo tak tam se jenom zvědomím do toho a řeknu takhle. A nedělám u toho všechny ty ostatní věci, protože když budu psát SMSky v autě, tak se můžu zabít, že jo? Když budu vědomej, nevědomej u jídla, budu u toho pracovat, tak to jídlo blbě budu trávit, poškodím si mikrobiom, způsobím si něco, co se jmenuje IBS, neboli syndrom dráždivého střeva. Já mám další problémy a tak dále. Takže já potřebuji jako jenom to základní nastavení vědět, jak vyprdnout se na všechny ty bláboly ohledně těch moderních a zpracovaných potravin a vrátit se trošku zpátky a jít do těch základních věcí. Mimochodem i ušetřím peníze, přestože to je na tom začátku malinka to dražší, že jo? Ty základní potraviny kvalitní, ale tím, že nenakupuju ty blbosti a jim jenom ten základ, tak nad tím jídlem mám i daleko větší kontrolu, že jo? Protože co si udělám, to mám, tak nemůžu udělat nikdy chybu. A ještě zjistím, že mi to třeba chutná. A proti veganství teda nejste? Nejsem úplně proti veganství, ale jsem proti takovému tomu fanatickému veganství. Já nemám nic proti veganovi, který si uvaří hrách, čočku a tak dále a prostě z nějakého důvodu nejí maso a orientuje se na rostlinnou stravu a bere to tak, že jí rostlinnou stravu. Nemám rád veganství typu, kdy někdo teda nebude jíst tu živočišnou stravu, ale potřebuje ten rostlinný burger a rostlinný párek a rostlinný nevím jakoukoliv náhražku masa z té kategorie těch vysoce průmyslově zpracovaných potravin a ještě se bude navážet do lidí, kteří jedí maso, že jsou to necitliví hulváti a jako ničejí tuhle planetu a tak dále. Tak prostě... oni to mají spíš jako, že tady jim je líto těch zvířátek. I když já jsem teda potkal právě vegany, kteří vlastně řekli, že jim zvířátka jsou úplně uprdele. Což vlastně mně přišlo takový, jako že to má jako, já nevím vlastně, co mi říkal ten člověk. To byl takový chytrý člověk? Takže... Jako možná, že zařadil veganství z toho důvodu, protože si taky načet něco, že veganství je zdravější a že prostě jemu to prospěje, no tak řekl logicky, mě jsou zvířata uprdele, já jsem tady pro sebe a chci, dočet jsem se, že mám nižší riziko kardiovaskulárních onemocnění, určitých typů rakoviny, bla, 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 tak jsem se rozhodl pro to veganství a neřeším, jestli zvíře žije tak nebo tak. I tohle je možný vysvětlení, jo? Ale v zásadě jako argumenty nefér jsou na obou stranách, jenom jsem zjistil jednu věc ve svém životě. Čím jaksi radikálnější styl, nebo respektive vyhraněnější styl, tím radikálnější prosazování potom toho je. Takže pak máte pocit, že jsme tady všichni rozdělení do 150 pohlaví. Tím narušenější člověk teda taky často. Že no jasně, protože ten člověk přesně tak si kompenzuje tím nějakou tu svoji životní nepohodu a kompenzuje si to tím, že si myslí, dobře, tak já uteču tady k tomuhle náboženství a vlastně mě bude potom líp, což v té výživě se mnohdy stává. Takže prostě jako, když to hezky dobře podám. To se stává všude dneska, no. Jasně, no. My jsme toho problém, Boha, že to všechno zrušili na tu víru, bojem za něco, za nějakou jinou víru, že jo, to je prostě holt, potřebujeme něco takového mít. Dneska nás tlačí teda čas, už nás dotlačil, ale zbylo nám tady sypání prostě steroidů, to veganství rozebrat pořádně, no. Já tady mám vždycky otázek a vždycky se bojím, že host nebude mluvit a nebudeme se mít o čem bavit a nakonec to skončí takhle, že by se mohli bavit ještě další hodiny, tak se ještě sejdeme někdy? Můžem. Já akorát už jsem dostal sprostou SMSku, protože za 2 minuty jsem měl být na nějaký schůzce, takže musím skočit do auta a musím bohužel jet dneska. Tak každopádně dneska vám děkuju a doufám, že to zopakujeme teda, abych se dozvěděl ten zbytek. Ale jako můžeme jako rady na svý další jako problémy. Ale já točím s Jirkou Vackem videa na téma výživa a vztahy kolem 3 roky a ještě jsme to nevyčerpali tematicky a točíme vlastně každý týden, vlastně pouštíme jedno video, který má třeba hodinu a půl, takže jako to se fakt nedá postihnout během jednoho. Tak jo, tak děkuju moc a budu se těšit. Já taky, děkuju. A vy taky, naschle. Mějte se, naschledanou.